I've just had a thought. Every master I've ever served has favored different tactics. One party I joined consisted only of ranged specialists. Words worth hearing. Be ready. Our foes are armed. We have no means of exploiting our enemy's weakness. Seems your luck's run out, and mine's looking up. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. Arrows would be a glad find, if any among our numbers wielded a bow. They are hardly a burden on our packs. We are none of us alike in vocation. Our respective abilities are unique as well. Let us utilize our individual strengths wherever possible. Good evening. Please come in.
'Tis rather peaceful here, isn't it? I'll take the peace and quiet over a horde of enemies any day. Not sure what they expect. I'm no cook, am I? Parto moje, vítám vás back. Vítám vás zpátky ve sklípku. Jak jste se dneska měli? Musím říct, že jsem se těšil za vámi na další dobrodružství z Dragons Dogmy, který doufám snad my dneska budeme. Budeme maxivovat Warriora a chtěl bych projít tu mapu, aby jsme tam objevili nějaký místa, které jsme určitě mysli, protože jsme toho moc jako extra neprozkoumávali mimo takový ty hlavní cesty. Takže na to se dneska zaměříme, přátelé. Všechny vás tady vítám, udějte si pohodlí, půjdeme na to. Půjdeme na to. Tak, my jsme včera skončili tady a chceme se jít zeptat toho frajera, kde bychom sehnali ty lepší šardy těch modrých krystalů. Alright. Přemýšlím, jestli si tu rovnou odpočinem. Ještě asi brzo. I když jak je na tom parta? No trošku bráno mají, tak ty vole, tak jo, tak já jim dám odpočinek. Dáme jim odpočinek trošku, co? Čau, Getsu, nazdar. Tak můžeme uvařit něco? Naught like a feast to get you ready for bed. Good sleep is the key to a good adventure. Já přemýšlím, jestli nepůjdeme v noci, ty vole, ať si ho co nejvíc vymaxujeme toho Warriora. Jo, půjdeme v noci. Teď se uvidíme hovno, a tak když máme ten quest označený, tak to by asi nemělo být pro nás problém, ne?
To mělo být v pořádku, bych řekl. Pray, light your lantern, master. Tak a jenom pro připomenutí, jo? A my tam vlastně ještě moc těch skillů nemáme. Freshly rested as we are, this battle ought to be enough. You must not let down our... You're always good for a laugh. Interested in some easy... coin? Hear me out. Thanks, cuz. Tamhle chce, jo. Tak můžu ho tam vzít, no. My aim is true. Rally! Reinforcements have come to aid our foe. I'll combine my magic with yours, that you might cast the spell more quickly. I grant you fire's blade. Vy, pane, chcete? Výborně, můžeme si zapnout laternu. Lucernu naší. Čau, mančo. Čau, všichni. I suppose we might as well gather what we can. I knew you would come. Věděla jsem, že přijdeš, Ryzen One. You seek answers and Hledáš you odpovědi shall a have them, dostaneš je. if 'tis within my Pokud je teda power budu to know vědět. them. Zeptáme se jí na God's Secret. Loath as I am to admit it, I know little of the artifact of which you speak, though I shall tell you aught I can. Přestože se mi to moc nechce přiznávat, o tomhletom artefaktu vím méně, než bych chtěla. Ale řeknu ti to, co vím. I sense a land soaked in warmth. A warmth akin to your own arisen, to that of the power of the life you possess. Říká, že cítí krajinu, která je ponořená v teplu. Tak to sedí, protože my jsme se dozvěděli včera, že ty krystaly na ten God's Way by se měly těžit ve vulkánu, v jezerech, prostě v sopečných jezerech, takže chápu to, jak myslí, že je ta země potopená v teple. Yet it now lies many fathoms below the surface of the sea, in a place unreachable by mortal hands. Ale že teďkon to jezdí, jakoby to je hluboko pod mořem. A že se tam nemůže dostat ruka klasického smrtelníka. It is strange, for I sense also that this warmth grows ere near. Ale že je zvláštní, že přesto, i když to takhle hluboko, tak u toho cítí teplo. Twould seem a path will be open to you in time, allowing you to venture into the heart of this warmth, so like your own. Říká, že časem nám bude odemčena cesta, aby jsme mohli vstoupit do srdce toho tepla. Perhaps he who was dragon forged can tell you more. Seek him out in Harv village if you would learn. Jasně. A to je všechno? Can it be you are lost? The path to the dragon has many turns, but you will find the path you ought to follow in Máme jít do Harv Village. Would you know the fate of an... OK. This meeting shall not...
něco zajímavého ještě? Dobrý. Tak jdeme doprovodit toho fráju na místo určení. There's a ladder here. We ought to put it to good use. Let my magics grant you an elemental boon. Ten dostal lambádu. Tak pojďte, pane, pojďte. Ať vás můžeme doručit na smluvené místo. Would that such tranquility could last. Right you are. The Arisen's magics have been sealed. These fiends are only truly defeated when their skulls are smashed beyond repair. You are in need of healing. Allow me. Point right there. Jako jebnu jednou si. No, mám to jde nahoru ten More vocation, out ale of me than I would have liked. krásně. What fails to destroy us only enhances our Jsme správnou cestou? Ano. chances against future adversaries. Ano, jdeme. Ale... A chimera. This bodes ill. We have no means of exploiting our enemy's weakness. I grant you roaring flame. Ty jaký to dává damage, jak se prdel. Strike to the ground. Strike fast and true, and our quarry shall fall. I should be glad to assist you, friends. Tak počkám, až nás zbudí. Bylo trošku vedle. To je strašně zvláštní, že u toho Warriora s tou fyzičkou fakt skoro problém není, a jí mám furt plnou, ty vole. Our bow will roll off that. There is no better time to strike. Strike fast and true, and our quarry shall fall. Je, tak děláme něco, ale.
Už ji skoro máme. Strike fast and true, and our quarry shall fall. Understood. Allow me, this throne shall fall by might. Krásně. Let me get that. Dobrá, můžeme pokračovat, přátelé. This might be worth a read. Let's have a look then. No by bylo fajn se dostat na tu hlavní cestu. Což koukám, že asi kurva nepůjde. Tak uvidíme tam dál, jestli se budeme moct napojit. That looks promising. Any ideas as to how we might reach it? Tak, vezmeme si truhličku. Rovno se dobře vidět tady ty medaile. Tak počkej, ale jak já tam to frajera ty vole dostanu, když tady nám končí cesta? To jsme zase blbě odbočili, koukám ty vole. My word, this ox cart has been destroyed. The work of goblins, mayhap? A obejít to taky, Careful now. taky nepůjde. I suppose we might as well gather what we can. Si pište, co se sbíráme. Saffron Iron, to jsme ještě nenašli, co? To je nový materiál pro nás. Koprstou teda toho máme na 3 prdele. A common reward. Frustratingly so. We cannot expect gleaming treasures round every corner. Jo, oni nás tady nenechají vylézt nahoru nikde. No dobře. Proto asi fakt příště tady ty doručovací mise už dělat nebudu. To je úplně k ničemu. Phantasms! We have no means of exploiting our enemy's weakness. I knew you would prevail, Master. Let us not get ahead of ourselves. The battle continues. A result to be proud. I grant you fire and flame. This is well. I believe yon foe is drawn to the light. We ought to extinguish our lanterns, lest we summon it unwittingly. I knew that I could count upon your strength, Arisen. Tak a straci, ten potřebujeme na upgradey.
Ten merem. Avoid playing any cost for resistance. You have been doused in oil. Fall back, and I will heal you with my magic. Look right there. Feel yourself. To je strašně zvláštní, že Warrior nepoužívá tu staminu, když mlátí s tím kladivem. Chápete to, jak to mají prostě vymyšlen? Je tu některé věci, co jakoby ty rozhodnutí tak strašně matou. Když mám oštěp nebo lehký meč, tak... Ale teď mě prostě já můžu máchat jak chci a vole a stamina mi neubývá. To je zvláštní. Holy attacks are our best bet against this foe. Then we know what must needs be done. We've got them on the run. Ought we to pursue and eliminate the stragglers? We are to retreat then? Where you do not fall prey to the enemy's attack as we pass. I quite agree. Hold it. Get back. I'll let you alone. Jen lež. I'll combine my magic with yours, that you might pass the spell more quickly. Hello there. I'll let you alone. Turn out your ruler. This ends here. Nicely done. I nearly did as you demands. Splendid. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. Like something will think Kam běžíš, vole? It is not an enemy to be taken lightly. We must strike boldly and with presence of mind. Really now? Co to je za zmrda, že nám furt utíká? I expect this would fetch a fair sum at market. A fitting reward for a rigorous search. Výborně, děkujeme, pane. Dare I say it? We trounced our foe, well and true. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every battle. Chagos, Mike? We have no means of exploiting our enemy's weakness. Stay with me, Wizard. Look right there.
roaring flames. No, už se nám z toho rozhodnívá. By mohly být trošku delší ty noci. A ty dny zároveň, jakoby delší cycle. Někde s Warriorem fyzička jenom když běžíš, vole. Take that! Level 35, dobře. Jo, ale ta parta, ta má dobrý damage. Takhle jak to máme postaven, tak je to nice. Čau Vlado, jak se máš, chlape? It is not long till daybreak. Co nového? We need hold out but a moment longer. Tak, za chvíli jsme na místě. Můžeme zasnout lucernu. Leave the finding of equipment enhancing materials to me, master. A my nechcem žádného nového pauna, běž do piče, slečno, běžte do piče. Slušně vám říkám, běžte do piče. Failed? Proč zase? Tyve, už v životě nedělám tohle ten quest na ten escort. To je taková sračka. Taková sračka, vole. Už. A máte z toho hovno, takže questy na escort, přátelé, z toho nic není. Na ty bych se vysral ve velkým. Takový víte, jako že se na ně vysrete jako z vejšky, ale. Celou dobu tady táhnu kripla, vole, aby tam někde zůstal, vole. Ne. Ať jde do píče, idiot skurvenej kočičí. Tak. An ox cart ought to make our journey easier. It would allow us to save our strength, assuming we are not attacked, that is. No, zvláštní, že já, jak jsem dal ten falešnej, tohle z toho. Tomu borcovi, tak mi tu ten quest furt jako svítí. Perhaps we ought to go there first. What say you, Arisen? Každopádně chceme jít do guildy a dát si nový skilly. No jo, víme z těch ty FPSK, vole. Welcome, sir. After all, 'tis folly to linger on a single. Tak, my máme Skyward Thunder a Rending Sweep. Oboje mi přijdou úplně k hovnu. Trvají moc dlouho. Tenhle se mi líbí, ten beru.
Asi všechno máme. Ale místo čeho to dáme? Tohle to je nám na nic. Protože dash neděláme. Tak. Dobře, Nora ještě nepřiběhla, ta někde vole v dálce, nebo co, tak musíme počkat, až sem přijde. Takže u té jedeme taky. Tam máme vymaxovaný mage, tak už teď konstantně jedeme sorcerera. Pojď blíž, Nora, nož, blíž. Blíž, holka. Už by měla stačit. Welcome, sir. After all, 'tis folly to... Tak. To vylepšíme. Tohle taky. Tak. Jenže já přemýšlím, ty vole, mít tam... Já bych tam dal i nějaký led, tyjo. Vysávání života asi pro ní nemusíme. Že než mít jako 2 útoky na oheň, 2 útoky na elektriku, tak bych chtěl vyzkoušet něco jiného. Chápem se. Finger on a single vocation when always a pleasure. Dobré, tak to bychom měli. Tak zajímá mě, proč mi to furt svítí ten quest s tím opálem, když už jsem jakoby udělal fakeovej a tomu typkovi jsem dal ten fakeovej. Tak mě zajímá, co teď s tím mám dělat. Jo, a teď dám tomuhle ten pravej. There you are. Pray, tell me. Jo, fakt, že jo, dobrý, tak já jsem si myslel, že to je sekretý, dobrý, tak super. Jo, počkej, já to mám... Fine. If Master Everard finds out what I've done, I shall be dead before the... Tak počkej. Vydrž, chlape, vydrž. Já si vám tady zaběhnu. Do truhly. Reckon your trade towns can make you right sick of crowds, but here, at least, you'll find a bit of peace and quiet. Pleasure doing business with you. There you are. Pray, tell me. Have you found the jadeite? Oh, thank you, thank you. No, není za co, není za co. Pray, take this. I know 'tisn't much, but I've naught else to offer. Right, I'd best get going. Sir, though we may ne'er meet again, know that I shall remember this kindness as long as I live. Farewell. Moc nám děkujem, něco málo nám za to dal a bude se pamatovat tu službu, dokud bude naživu. OK.
I hope Sir Offal shall Elite live a life camping free of kit, jo. cares, Ty vole. now that we have released him from his shackles. 'Twas a pleasure to recount such good time. No, tak v tom případě... Počkej. Syr na nosí. Tamhle. Things. Tak kurva, tady se chodí fakt dobře do těch schodů. Reckon your road's been a trade towns can make you right sick of crowds, but here, at least, you'll find a bit of peace and quiet. Mám dát odpočinek? Asi We jo. must rest, though the sun is still up. Ať jsou všichni fresh. Twas intriguing to watch a mage hold their own on the front. Good morrow. Reckon your trade towns can make you right sick of crowds, but here, at least, you'll find a bit of peace and quiet. Tak. Pleasure doing business with. Výborně, dámy. Over here, if you please. Můžeme vyrazit. A teďkon teda chceme jít. Jo, tady máme ještě najít nějakou věc v obchodě. Tak to bude určitě u tohohle, ne? Pray, follow me. I know. Welcome if you think Když me a u liar, skrepu grimoire then asi jako ne, no. Jo, možná, že to je ono, ty vole. Jo, to je ono. On the transference is not like to do more. Take care how you use it, sir. Many thanks to you. We have acquired the grimoire entitled On the Transference of Souls, just as Sir Isaac requested. Tak, dobře. Will we be Ale ještě než to budeme odevzdat. Tak, co tady máme dál? Tohle bych šel splnit. Delivering it to him. The choice is yours to make, Master, but let us speak with him either way. I believe I can guide you to the person in question. A guide is most welcome. This oxcart will need to see some coin before I let you on. Já víš, jo, tady máš a jedeme. Let my magic grant you an elemental voilà. boon. It seems we have enraged our foe.
refreshing rest that has begun, this battle ought to be in our favor. We must not let down our guard. Halo, nám to zničil ta píča, jo. I can do no less in service. Splendid. You have my protection. Oh. This blow shall fall by my hand. To je zbytek. Oh. I grant you fire's blade. Use it well. Continue our onslaught, and the behemoth will topple. Strike fast, and our quarry shall fall. Though worthy of caution, naught save our best will do. I understand. No, nejblbý teda, že máme vole po vagónu. Treasure chest near here during my travels beyond the rift. May I show you to its location? Ukaž, jak daleko. Ty vole, dost daleko, no. No. Co se dá dělat? Máme dobít staminku. Celkem se dá, to jsem rád. Tak to je hlavní. Když se to dá, tak je celkem dobře. I'm not laughing. The prison has been torn. Quick, douse the flames! A ty vole, fakt mi přijde ten Warrior hrozně silnej, ty vole, proti tomu Sperendovi nebo tomu válečníkovi. We cannot break it from this side. I understand. I'd wager there's ought to be found here. We ought to take a closer look. When curative magnets are at your disposal. Hold right there. Co to je? Most impressive, Master. Let us not get ahead of ourselves. The battle continues. A result to be proud of. Oh. Co mi to dělá, ten zmrt? Whatever it is, I shall gladly. To je zmatek, já nevím, co se děje, nemůžu nic dělat. My magic, view your weapon. Myriad delicate.
To tady na nás ještě zlej. Je hrozně zmatený ten fight s ním. Ani nevím, ale co se děje dneska. Tak dostaneme ten heal? Ale já bych si mohl zkusit jít tenhle ten? To ještě nejde. To je hrozně divný, jak tak vždycky spadneme na zem, to je takový jakože... A mi totiž blbý, že já nemám moc jako kontrolu nad tím, co se děje, ty vole. Toho ještě nesundáme, no. Nebo to máme ještě zkoušet. Tohle asi ne, my na něj nemáme nic jako účinný. To je pěkná svině, co? Na to máme ještě asi malý levelík. We have no means of exploiting our enemy's weakness. The Arisen has been torched. Quick, douse the flames! Tak dobře. Pojďte mě vyléčit, jestli můžete. Tak. Počkej, a tohoto nás máme teda... Já potřebuji projít jinudy, ty vole, ale... Píče. Oni to tady jako... nepustí jinudy. Tohle to mě tu štve, to je to hodněkrát jako mi na té mapě. Hodněkrát se vám stane, že prostě nemáte kudy jít a musíte jít celý obejít. Ach jo, ty mě serou. No já to nechci obcházet, běžte do piče. To aspoň proběhneme, ne? Takže by ho šlo nalákat parchanta a pak hodit ten kamen. Aha. I am saved. Thank you, Arisen.
Jo, to vůbec. To ještě nemá cenu. Jenom to proběhneme kolem něj. Pak se sem třeba vrátíme. Možná to je i s ním lepší jako přes den, protože v noci víme, že mají některý monstra jako výhodu. Nebo na něj zkusit, vole, ten shooter. Asi proběhne. Cannot break it from this side. Really now? I'd wager there's ought to be found here. We ought to take a closer look. Be ready. Our foes are armed. We have no means of exploiting our enemy's weakness. That was well done. Tak jdeme. I can tell. Tohle je sekce. Hrozně otravná, ale jakoby ten souboj je takový, prostě já tady nemůžu vůbec nic dělat, jenom se tu válím po zemi jak píča největší. To je hrůza, ty vole. Musí jít rovnou za mnou, kurva, nesmí se tam zastavovat. Ten je šílený, tenhle ten čurák. Já bych nám dal pryč takový ty efekty, jak nám usne ta postava, všechny tady ty sračky, když prostě ležíme na zemi a nemůžeme prostě nic dělat. To je takový prostě za mě, takový vole, neohrabaný. We cannot break it from this side. I understand. Tak, mrdíte na ty brány, ať můžeme projít. Dělejte! No. Ale pojďte, vole, pěšáci, po nikoho se nevracíme. We are to retreat then? Let us defer to the Arisen's judgment. Indeed, you are correct. Tak s těma už to můžeme rozdat normálně. I grant you fire faith. No. By bylo dobrý. Ale ne. No, to jsem teleportoval, dobře. Co tu dělá? On běží furt za mnou? To si děláš piču, ne? Teď už jsme úplně jinde. Tak musíme nahoru.
Já nevím, no. Můžeš přestat být klanky, hro? Pojďte, pojďte. Když si chceš s námi bojovat přes den, ty parchante, jo? Oni jsou úplně bezradní. Akorát, že mu to furt nic nedělá. Jo, teď zmizel, jo? Jak už se vyjasnilo. No dobře, no. To bylo zase zvláštní. Tak. Nazdar, Texi. Tak, dáme si odpočinek, potřebujeme. Uvaříme si chálečku. Well, we've eaten our fill. What say we settle our stomachs with a few hours sleep? Tam se pak musíme někdy vrátit, tady za tím parchantem, z toho by mohlo být něco zajímavého. Ale... Tis a glad thing we rested when we did. We must not let down our guard. Tak pojďte, Parto, pojďte. Ještě vám malej moc zdržovat nebudem. Tyhle jaký se nám už jsme bojovali vole 100krát. Já bych chtěl pak právě někam vyrazit spíš, kde jsme jako vůbec nebyli, prostě úplně jiným směrem. Ale nejdřív dokončíme tenhle quest. S tímhle už jsme taky bojovali hodněkrát. Akorát, že se nám to tady nějak jebe. FPSka dostávají nějak nažrat. Už dobrý? No. Bylo v té jeskyni akorát. Jak ho dostal to ještě na sliz. To dostane taky, vole. Tak tady jdeme navštívit borce, který dřív dělal tu samou funkci, kterou dělá ten frajer v tom bakálu, jak jsme tam od něj kupovali za ty vermin krystaly, nebo virm krystaly, nebo jak se jmenují. Tak co ty naši paunové? 32, 33. To nám ještě stačí asi. No! I'm not sending anyone into that cave! But Jonas, isn't it your duty to aid our people? I've held my tongue till now, but no longer. Nechce pouštět žádný lidi do jeskyně. This is impermissible. A village is nothing without its people.
Oni mu vyčítají, že prostě jak může nechat jednoho z nich cípnout, že to takhle nejde. A jí se nelíbí, že on jako lídr prostě by měl udělat všechno pro to, aby ty lidi z té vesnice prostě ubránil. A jestli je tohle opravdu to rozhodnutí, který nejvíc pomůže vesnici. Nepouštět nikoho do té jeskyně. Tenhle ten týpek je hrozně protivnej píčus. No a kdo seš ty, abys mě tady zpochybňovala? On jí vyčítá, že je to outsider. A proto nemusí poslouchat žádný jeho rozkazy. And do what must all those with the strength and courage to do the same. Join me at Stormwind Cave. A všichni, kdo mají odvahu, Let us do everything in our power to render aid to those in need. Ve Stormwind Cave. Tak jo, tak tam půjdeme, to bude určitě zase časově omezený quest. Akorát my musíme nejdřív najít starý lighthouse, ukaž. Tady v té vesnici máme totiž najít. An impressive view. We can infer much of the lay of the land from here. Toho Dragonforged. Would be a good place to take stock of our surroundings. Right you are. Lakestone, ten se bude hodit. We have found a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. To je všechno. Okay. Počkej, už jsme se moc dole. I'll take that. We might find a use for it. Mayhap you will think this a trifle, but the events of the coronation are as vivid in my mind as if they occurred only yesterday. Škoda, že opakujou tak často ty samý hlášky, ty Paunové. Fakt je mají hodně často. Tuhle větu ona nám říká už tak po 40. Jo. Tak. About time you came along. I have a special tale to share with you today. Or so I'd like to say, but že rád, že jsme přišli. Že má pro nás zajímavý příběh, který s námi chce sdílet. Máme tam prý strávit noc. Alright. Alright. Ah, good. You're awake. Look to the sea, my friend. Hard to resist. A co po něj chce, tak to není on, ne? Ten starý píčus. Now. A on říká, že nemůžeme jet lodí, když je takovýhle nebe. A že nám vyprávěl o nějakým, vole, chrámu, který je ponořený uvnitř moře. Nebo jakoby ptá se nás, jestli nám o tom říkal. A určitě nám to říkal, říká. Ale že nám nikdy neříkal o tom muži, který je uvnitř. Že to byl tak dobrý panovník, že ho jeho armády chrání i po tom, co je mrtvý. A že jednou mu bylo, nebo že jeho úkol byl dohlížet tady na ten svět z nebes,
Yet he tired of his duty and abandoned his perch in the sky in favor of founding a small kingdom on the ground. Ale už ho to nebavilo, tak opustil to jeho místo na obloze, protože chtěl najít malý království na zemi. Alas, though he was a just and goodly ruler, there is not a single person alive who remembers his name. A že i když to byl tak dobrý vládce, tak není na světě nikdo, kdo by si pamatoval, jak se jmenoval. It sounds unfortunate, but if you ask me, 'tis all a matter of perspective. It can be a blessing to forget and to be forgotten. A on říká, že to zní sice nešťastně, ale že to je názor perspektivy. Že to může být požehnání, zapomenout nebo být zapomenut. To nevím teda. I should know. In all my long years I've never forgotten a single thing. I remember everything. Every little detail. A že by to měl vědět, že za ty dlouhý léta nikdy nic nezapomněl, že si pamatuje všechno. Každý malý detail. Ty doufám, že to bude aspoň o něčem, že to nebude nějaký krypo, co tady jenom povídá úvody, ty vole. Would that I could forget some of it. Jak jsme měli teď za poslední 2 dny dost questů, který byly taky nezáživný, tak jsem dneska takový úplně dychtivý, aby jsme měli nějaký jako dobrý. Tohle vypadá, že byla asi nějaká sračka. I speak only the truth, as you well know. A říká, že mluví jenom pravdu. Come see me again if it pleases you. I've tales aplenty to share. A že za ně máme přijít znovu, když Ty vole, tak to vypadá docela zajímavé. Heavens fend. I'd never seen the like. Bože na nebesích, tak to jsem nikdy neviděl. I'd not known there were ruins in the depths of this cavern till the path appeared. 'Twas magic, methinks. A že nevěděl, že jsou ruiny takhle hluboko, dokud se neukázala ta cesta. I should have liked to investigate if the place hadn't been crawling with monsters. A že by to rád prozkoumal, ale je tam spoustu monster. Jasný. At any rate, I'd best report this discovery to my commander. I only pray naught grave shall come of it. Takže to chce nahlásit svýmu nadřízenýmu. Ty vole, tak z toho je docela zajímavá věc nakonec. Jsem vám trošku křivdil, pane. Musíme tam mít tamhle odsud, jo? Tak tam to jdem prozkoumat, ne? To vypadá zajímavě. A spoustu monster, to se mi taky líbí. Trošku je učešem s tím naším kladivem. We've arrived. Just 'tis you. Have you come to join us in our rescue effort? Ona se ptá, jestli jsme jim přišli pomoct s těstou záchranou. Moc nám děkuje. The captured villager ought to be within. Let us hurry. A že ten uvězněný vesničan by měl být uvnitř, ať si pospíšíme. Jinak, tak si nevíš, jak je na tom ta čeština, jestli už to třeba trošku zlepšili, jestli už tam udělali pár updateů. Čau, je, čágos. Le Mans je skvělý. Počkej, stále v tutoriálu? Co? V jakém tutoriálu? Jakože jsme ve hře furt ještě v tutoriálu? Co? To snad ne. Už to hrajeme asi 30 hodin, ty vole. Jo, počkej, ty to asi myslíš, jo, já už tě chápu.
jak jsme se bavili, že je tam ten jakoby special konec, že to pak odemkne různé věci, tak se jakoby to podle říká tutoriál, ale rozumím jasně. Ty vole, neskazuj mi to do piči. Pro mě to je pořád jako dobrodružství všechno tady. Ne, já vím, jak to myslíš. A v popisku nějaká čeština, ale není, koukám. Co? Počkej, myslíš, jak mám napsané jako český průchod hrou? Ne, to je jako český let's play, ne. A to, že to překládám, ten příběh a všechno pro ty lidi. To bych tam vyloženě napsal třeba CZ titulky, víš, nebo něco takového, když máme češtinu. A většinou, když máme češtinu, tak dám do popisku, jakoby, kde jsme jí stáli, aby to lidi již tak mohli stáhnout. Pořádnou akci, jo. Tady je pořádná akce, tyjo, hele, když se to tu v noci jako se běhne. Ale vím, co myslíš, prostě nějakou se střelným prachem akci. Jasně. Depth. Shall we press on? Jasně. Thinks I know the general destination. Shall I show you the way, Master? A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. We are under attack. A to nemůže být přece zase taková změna, ne? Když spoustu lidí ten skrytý konec ani nemusí najít, to mi neříkej, že si schovali vole půlku hry prostě pro lidi, kteří tam ani třeba nedojdou, jako to je fakt zvláštní. I mi to přijde dost takový debilní. Ale třeba to je hustý, třeba to je nějak dobře vymyšlené. Naložte mu. It is uncommonly rare. I look forward to informing my own master of its finding when I return. Ty musí mít nějaký vyšší level, tohle ty parachmeni, ty vole. Že tady ty ještě lidi jsme dávali na jedno máchnutí nahoře. Co najebo na tu štěk. Tyjo, tady se to nějak jako hodně větví, ta jeskyně, vole. This should be of use. Ještě to chladivo tady máme, ty. We cannot let down our guard even for a moment, lest victory slip away from us. I understand. Proč je tu kruhlá otevřena? Jsme tu ještě nebyli. This Ještě vyně jedna.
Over here, if you please. Takže je novější. Já s tou čistou asi ještě počkám. To bude těžký, tam musí být tolik korekcí, jak je tam ta stará angličtina. To jo, to je docela zajímavý. No tak jasně, že tady nebudeš střílet, když tu nemáš jako gady, viď. I když můžeš hrát za archera, jakoby, jo. To se dá brát jako takový jako střílení. Víš co? Právě, co by, proto tu češtinu, proto s ní ještě čekáme. Proto je na to čas. Tak. This is most convenient. Another destination we were bound for. Já nemám. Or is not far from here. Efficiency is not the only factor worthy of consideration. Master. Blade will accomplish little against this foe. Jo, ten spell toho ledu to asi budu muset dát pryč, to je hrozně nepříjemný, jak nám to vždycky celý monitor vole zasere. To jí dám pryč, pardon. Tady je vesničan. Můžu se zvednout, díky. Mercy. I'm saved. Jsem zachráněn. Děkuji vám. Thank heavens you yet live. Díky bohu, že jsi naživu. Let us be on our way. Tak půjdeme. The other villagers shall be thrilled to see you in good health, I'm sure. Ostatní ve vesnici budou nadšený, až se dozví, že jsi zdravý. Jsem si jistá. We'd best report back. The mission was a success. I wonder what Sir Jonas will have to say of our efforts. If you would be so kind as to follow me, OK, když už jsme tady, tak se po té jeskyni ale pořádně koukneme. Jestli najdeme ještě něco. Now we shan't lose our way. Je. Ten led musí jít pryč, no. To kouzlo je hrozně... Nevidíme nic prostě, když ho dělá, no. Takhle, a prošli jsme to tu celý? Jo? Už jo? Nebo tady ještě nám něco chybí? Battle is best avoided here. To jdeme trošku jen... grant you roaring flame.
Asi bych jim nejdřív mohl jako pomoct, co? Strike me if you can. Furt je tu někdo další vždycky, jo. I shan't let them bomb me. No, ta kamera je někdy zážitek. Tak fajn, můžu se jít rovnou podívat na ten, nebo mám jít nejdřív doprovodit? Ať se nezdržujem, tak bych se tam kouknul rovnou, ne? Co? I'll collect that. You needn't trouble yourself. A to vypadá, že tady budeme muset, tak to nejde, jdeme nejdřív dodělat ten první quest. Pak se sem hol vrátíme. Že tady mě zajímá, co bude. Tak nejdřív pojďme dodělat vesnice, ať se nám to nějak nejebne. Keep your ears pricked. Our foes might betray themselves with the slightest sound. Jasný, Sougi? Už jdeme s váma, už jdeme s váma. Yon path leads not to our destination. If you would prefer to explore, I shall guide you another time. There will be other opportunities to lead. For now, let us follow. You have returned triumphant, I see. Oh, what a relief. Ulevilo se jim, Indeed. že borec je naživu. Task is done. I shall leave our village, ne'er to return. In exchange, I beg you to forgive those who joined me. Yet I will go forth from this village with my head held high, glad in the knowledge that no lives were sacrificed under my watch. On chce, aby jí odpustil ten vůdce té vesnici těm, co šli s ní. A že odchází. Že bude mít hlavu vstyčenou. In light of your good deeds, all shall be On říká, že není třeba. After you left, we who remain discuss that which our village treasures most. It is as you yourself have said. A village is nothing without its people. We ought to have learned that lesson well after the dragon chased us. Yet 'twas your heartfelt plea that reminded us of it. Ulrika, would you honor our village by becoming its chief? Ale on chce, aby se ta Ulrika stala velitelem té vesnice. It is our hope that you will guide us
and that your kindness and wisdom... Aye, if that is what is needed. Ano, jestli je to to, co je třeba, rozhodně se do toho dá. Přísahám, že budu ochraňovat tuto vesnici a lidi mým životem. I could not have imagined a better outcome. The village will surely prosper in Sir Ulrika's care. 'Twas a pleasure to recount such good tidings. Tak, odpočneme se, než půjdeme dolů. Kdyby tam byl nějaký velký zlý monstra. Can I interest you in a room, sir? Tak, určitě. We must rest. Though the... Tak. A jdeme se kouknout tam do toho podzemí. Do toho Sea Shrineu. Tam by mohlo být něco dobrého. Though our foes were familiar, our tactics were most novel. 'Twas an edifying journey. I feel refreshed and ready for a new day. Come, we've much to be getting on with. Feeling rested, I trust? Máme tu ten, někde stone. Na pauně máme tamhle. Že bych si vzal nový? Mhm. You're welcome to stay a while. Když nás furt nabádáte, Ulrika, aby se tam zůstali, ne? Já počkej, já se chci potom změnit asi u toho velkého spíš stonu, takže vydržíme s těma, co máme. Že což tam bude něco vole hustýho, já budu potřebovat každý level. To nebude zas takový rozdíl. Tak, ještě se podíváme, že máme... Cave. Shall we proceed into the depths? Narrow passages may await us. Be on your Zapnou lucerničky? Of course. Vidíte, jsou ty monstra znova? Ty vás s nima znovu fajti nebudu. Jdeme. Very well. I shall return. Danger might lurk anywhere. Wear every shadow. And mind the ceiling. Remain alert, and naught shall catch us by surprise. Počkej. Jdeme dobře, ne? Nejdeme.
Tady musíme. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. Ty vole, to bylo hrubě vedle, ale... One might confidently call that a resounding victory. We mustn't allow ourselves to become complacent. Take each trial as it comes. Jo, počkej, to by šlo zpátky. Ty krávo. Tak, vydejchej se, prosím tě. We cannot break it from this side. Really? Now? Ty vole, co to je? Tamhle to je zajímavý. 'Tis a remarkable treasure we've found. A fitting reward for a rigorous search. To je ten borec, jak se o něm bavil, ne? Ten vypravěč. So, another comes seeking to inter me. Takže přichází další, kdo mě chce vyslechnout. Yet your wicked schemes will avail you not, watching one. A že nám tyhle ty plány nevyjdou. Time and again have you sent unto me your minions. Yet repel them I have, and so I shall anew, till I might claim the true world as mine own. On říká, že jsme na něj posílali několik, jakoby pořád a pořád ty póny. Ale že je vždycky odrazil. Nebo minions. Jestli tím myslí ty póny, myslím si, že jo. A že je bude pořád odrážet, dokud pravý svět nebude jenom jeho. Já zase s někým plete. Why do you not draw your blade? This battle shall be o'er before it has even begun. Říká, proč netasíme svůj meč, že ta bitva by měla skončit předtím, než začne. You seek not my death. Then you are not of the watching one. On se diví, že nechceme jeho smrt a v tom případě nepatříme k tomu, co ho sleduje. I am Rothas, founder of the kingdom of Vermund. Tohle je Rothais, zakladatel království Vermund. And you appear to be arisen. Tell me your reason for coming here. A ty vypadá, že jsi Arisen. Řekni mi, proč jsi sem přišel. Jak tak kurva na nás vždycky můžou poznat, že jsme Arisen? Když se to poznává hlavně kvůli té jizvě na tom hrudníku. Kvůli tomu, že nás následují ty pounové, nebo jak to vždycky poznají některý z nich? Jako tady to je mocnej, vole, nějaký jakoby duch, že jo? Tak toho asi chápu. Ale jakože jinak, už nám to řeklo spoustu lidí, co? Vole, vy jste Arisen. Ano, ano, ano. Tak já nám trošku zesvětlím mapku. Když už se nám setmělo. Ale tohle je zajímavý. To je přesně ten quest, jak jsem říkal, nějaký juicy quest, nějaký zajímavý, nějaký dobrý.
Tak my můžeme říct, že hledáme, jakoby, jak funguje ten God's Way, ten artefakt, anebo že ho potřebujeme. Spíš, že jakoby chceme pochopit, jak funguje, ne? Asi, nebo že chceme znát to tajemství. Co? God's way. Speak you of those trinkets conjured by the wizards of Batal. A oni se ptáme na ty šperky, které dělají ty wizardi z Batálu, což už víme, což už máme potvrzený. E'en from these depths I have beheld the Batali scuttling about, gathering their fragments. A že tady z těch hloubek je možný prostě ty krystaly dostat, tu látku. Tak to je to, jak tam říkala ta vědma, že cítí to teplo a tak dále, jasně, jasně. No, nám všechno hezky dostat zapadlo, to. Baleful, maddening act to transmute the fractured souls of Arisen into such frivolous baubles. Tady víceméně říká, že se mu nelíbí, že to je jakoby hnusný prostě čin. Není takhle duši Arisena do takových jakoby frivolous baubles, ty vole, co to je? To nevím, co je. Hrozných nástrojů, nevím. That which you seek is a soul much like your own. A že to, co hledáme, je duše, podobná jako máme my. Yet rarely will you find one intact, for splinters are all that remain of those pitiful Arisen who were bade come here by the Watching One to end me. Jo, takže se to dělá i s duší Arisenu, ale že tu nenajdeme asi žádnou, jakoby, která by zůstala nepoškozená. Protože spíš jsou to jenom střípky. Kvůli tomu, že sem byli posíláni ty Ariseny, aby tohohle týpka jako ukončili. Okay. The flesh may rot, the soul fragment, yet power endures. A on říkáš, že maso může jako vyhnít a že duše se může roztříštit, ale síla zůstane. And would seem the Batali seek to augment this power through their perverted arts. Though to what nefarious end, I know not. A že to vypadá, že ty z Batálu chtějí tuhle jakoby sílu využít díky jejich perverzním uměním. A vůbec neví proč. To my už víme. Že to ovládá pouny a falešný následovník může pak jakoby předstírat, že je pravý. Tohle je important. I know little of your intent, but I sense in you a powerful will. A will that urges you towards fulfillment of some great feat. On říká, že nás moc nezná, ale cítí z nás silnou vůli. Vůli, která má prostě, která jde kupředu naplnění nějakého důležitého údělu. I shall grant you this blade. It too is the soul of an Arisen. Mine own, in fact. Refined in purest dragon blood. Že nám dá meč nebo zbraň. A že je to taky duše Arisena. Vlastně ta jeho. Která byla udělaná v té nejčistší dračí krvi. Alas, the ages have taken their toll. Jako ta zbraň. 'Tis as withered as mine own flesh. Yet, mayhap, the Batali's profane magics would be capable of drawing forth its latent potency. A že už se na té zbraně podepsal jakoby zub času, ale že možná v Batálu ji budou moct prostě opravit a navrátit jí původní jakoby účinnost. If that is what you seek, Arisen, then go on to their stronghold. I believe 'tis there you shall find the means to achieve it. A že jestli to chceme, tohle, co on nám teď říkal, opravit si tu, nebo jakoby obnovit tu zbraň, tak máme jít do těch jejich pevnosti. A že tam najde věci, kvůli kterým se nám to bude moct povést.
Nebo kvůli kterým to budeme moct dokončit. To jsem rád, že jsme dostali nějaký zajímavý quest. To mám radost. Ty vole, tohle je ten golem, co byl v tom traileru, ale... Jasný. Takže toho jsme tím teďkon probudili. Ty krávo. Je to není zbraň, kterou bychom mohli použít? Aha, sakra, to je jenom jako nůž, jasně. Jasný, sakra, škoda. One never can have too many of these. Let us take care when and how we put them Tak to tohle se mi líbilo, jenom jsem čekal, že to bude trošku větší, že tam budou třeba nějaký monstra special, nějaký podvodní nový typ monstra. Protože dal bych si nějaký nový typ monstra. Undead. Tis weak to fire. Takže nemůžu chytit rovnou, teď mi ho třeba absolutně nešlo chytit, když mám plnou staminu. Já musím nejdřív majznout nebo něco? Jsem mu chtěl plesknout dolů. Tak to bylo trošku vedle. Jsou hodně náchylní na ten oheň, no, tady ty parchanti. Tak tady si můžu odemknout tu zkratku, nebo to je to... Ne, to je to, jak jsme přišli. A jasně. Materials, eh? I shan't deny. They have their uses. Pak bych mohl vyzkoušet ten meč, co máme ještě v té bedně. On sice nemá žádný efekty, ale vyzkoušel bych, jak to bude vypadat. Ale tohle byl fakt zajímavý quest. Takovýhle teorie tam byly všechny. To bylo teprve něco. Není to nějaká falešná stěna? Ne? Be on your guard. There are innumerable corners where an enemy might conceal themselves here. We must be ready for anything.
Encounter Scout. To by mohlo být pro mage, hele. Truly defeated when their skulls are smashed beyond repair. Ring of Profusion. Tak to se máme spíš tady ty dva prstínky, hele. Ty jsou lepší, protože tohle to nám vodost zvyšuje váhu, kterou můžeme nést, a tohle to nám vodost zvyšuje staminu. Takže... užitečné. I shall do as you say. Ale už jsi mracky. To je bludiště tady? Jo, dobrý plášť, ale. Jo, tam neprojdem, dobře. Jo, takhle. Počkej, tady něco být musí, ne? Ty vole.
profitable endeavor. Další Wexstone, dobrá. No takovýhle export to mě baví, to mám rád. A tohle bylo extrémně zajímavé, jak se to vynořilo z toho. Tak jo. Mayhap you will think this a trifle, but ours is a party of women, by and large. And yet, no two of us are the same. There's something down there. Is it safe to descend? Tak, pojďme se podívat. Jo, tak tohle je dobrá zkratka. Jak se dostat přes to? To je docela nice. A počkej, nebo mi jebe a... Ne, je to fakt kousek, ne? No jasně. Jestli se teda mi podaří tady dostat na tu cestu. Jo, v pohodě. A už bych rád tyhle nějaký ten armor, no, ale tam furt asi nový ještě mít nebudem. A pak by se mohli vyrazit prostě na nějakou část mapy, prostě vyrazit kurva nějakým směrem. We have no means of exploiting our enemy's weakness. It shall be done. I am here to aid you, Arisen. Tak do nich, do nich. Fall back, and I will heal you with my magics. Wait a moment. Pojďte do píče. Forgive me for being a burden, Arisen. Let my magic imbue your weapon with the fury of the element. Výborně. I've just had a thought. Kdyby tady byl prsten, který mi při běhání bude brát polovinu staminy, tak bych ho normálně, vole, tak uvítal. Words worth hearing. Ale masak, jak můžeme přeběhnout díky tomu hradu teď z batálu, vole, do toho prvního města. To je dobré. Tak já jsem asi těžký, co? Ne, lajta pořád, stejně takhle zadýchanej, vole.
Připaj, tak tam můžu máchat kladivem do aleluja. Ale když máme vyběhnout kurva kopec, tak to je problém. This might be worth a read. Let's have a look then. A tohle už jsme četli, tak proč mi to furt tady, vole? Tak doufám, že už Icon Bolec jako, vole, fakt propustí z toho vězení. Když ono zase to nikdo neuběhlo, že jo? You looking to enlist? I'll give you my... Ale to je jiný. A ještě to nemá, ještě to furt sedí. No jasně. Takže tenhle quest se ještě nikam neposunul. Dobře, dobře. To je v pořádku. Tak. Vyzkoušíme teda ten meč? Kladivo jsme viděli, chci vidět i meč, jak vypadá. U toho kladiva asi pak zůstaneme. Ale chci vidět jakoby třeba ty jiný animace prostě. Jak to ten Vara dodává s mečem? Given the state of things, I may have to close the inn ere long. I fear for the future of this nation, sir. Do come again. I grant you roaring flame. Kde to tu bere ve městě, ty vole? Co to zase je, ty vole? To je nějaký bug nebo prostě? Tak, equipment. This one's ours and make notice. Acid attack spell venom. It has a resistance to ice. Stay with me, Elizabeth. Wait a minute. I will hold the enemy still. Splendid. This one's ours and make notice. I ought to keep practicing until the last moment. Seems this is where my luck runs out. Bleeding roast. If this is fate, 'tis cruel indeed. I'm a goner. Don't think I'll stand for this. You have no right. I believe this is intended as a means of transport. It would be interesting to see where it might take us. I dare say there'll be no harm in this. Glorious! Dare I say it? Tak, tady můžeme, když jsme rovnou tady, tak můžeme dát tomu Isaacovi. Jo. Come to think of it, was there not another task we were to see to somewhere nearby? Efficiency is not the only factor worthy of consideration. Welcome, and well met. Greetings, Sir Arisen. Have you found the second volume of On the Transference of Souls? But
Já jsem se dal do toho. No matter. These things always a pleasure. Well met, sir. How might I be of service? Given the state of things, I may have to close the inn ere long. Tohle ono. I fear for the future of this nation, sir. Always a pleasure. Have you a different destination in mind, Master? Greetings, Sir Arisen. Have you found the second Ano, tady ho fortune máte. smiles upon me at last? Tak to se na mě směje šestina. My shop's prosperity is all Silně but tím se mi rozhodně zvedne prosperita obchodu. Thank you. Moc nám děkuji. Perhaps you'd care to join me. Come, bear witness to this momentous occasion. Máme se k němu připojit. Let us endeavor to keep pace with our guide. Okay. Whatever 'tis you need, I shall gladly oblige. Tak co nám chceš ukázat, Izaku? Jsem zvědav. Počkej, máme něco na vyléčení toho jedu? Old forbidden magic research lab appears to have been constructed rather recently. Indeed, and the researchers employed there are as tight-lipped as they come. It is all very secretive. I wonder what the citizenry make of it. This is it. This is the moment I've been prepared. Tohle je ono. Tohle je moment, na který jsem se připravoval. Is this truly safe? I'm afraid of what's to come. Za to je to opravdu bezpečný, bojím se toho, co přijde. Měj víru, moje lásko. Všechno je dobrý. Jenom stůj a dívej se. Tátory, tohle nemusíš dělat. Já jsem spokojená s životem, jak ho máme teď. To je hezký slyšet, moje dcero. Ale došel jsem už příliš daleko, musím to vidět do konce. Jo. I did it! Now, what do we have here? Co? Tis sand. Sand as could be found anywhere. I suppose 'twas foolish to hope that our fortunes could be turned so easily. On je proměnil ve písek, tu ženu s tou dcerou. Well, I've learned my lesson. No more of this grimoire nonsense for me. I'll settle for being a humble apothecary after all. If you'll still have me, my dears. My dears? Esmeralda. Mu to nedošlo. On říká, že to není tak jednoduchý, jak myslel. A nedošlo mu, že se z nich stal ten písek. Ty krávo, tak to je docela hustý. This is my daughter's. And here's my wife. Why would they be buried here in the sand? Unless... Nay, it couldn't be. My wife and daughter vanished for this? Piles of sand? No jemu tak postupně hrabe, on se baví o tom, ne, někde musí být, ne? To se jako vypařili do písku, ne, jenom někam utekli. Lásky moje, pojďte zpátky, byl jsem blb.
think this was the conclusion that awaited us. It seems we were wrong to indulge Sir Isaac after all. Alas. Where did we misstep? I lack information pertinent to this task. Consider hiring a pawn better apprised. Oh no! You are in need of healing. Allow me. To je konec toho questu? To je zvláštní teda. Jsem mu možná teda neměl dávat, no ten. Ale tak když to bylo v tom questu. No. Hoy, look, no need to overthink it. You can change it on a whim. Well, got any findings to share? Tak, my musíme udělat to, že dáme noře pryč ten frigor, protože ten let to je fakt, to je jako hrozný. Tohle by se mohlo docela hodit. To se mi jaké docela líbí. Jenom veme rovnou... Veme ten lepší. Tak a teďkon je lepší ten... Tohle je proud ohně a ten high salamander je... Takhle, jo. To si myslím, že je lepší tohle. Tak a buď high levin. Jasně, a nebo high thundermine. To si myslím, že je spíš lepší. Tohle. Tak, dobře. To asi používat nebudeme, to není třeba. Tohle by se docela hodilo. OK.
Tohle by se nám hodilo. Ale místo čeho? Asi tohle. Many thanks. Tak. Tak to jsme asi poslali, no, tohle ten quest s tím Isaacem, no. Asi jsme mu neměli dát ten grimoire, teda. Co se dá dělat? Tak. Někoho, kdo by opravil ten meč. Co je s tím sochařem? Tak tohle doděláme. Jo, taky bych mohl asi vzít lepší pouny, co? A ještě se podívám tamhle k tomu kováři, ty vole, vydržte. To ještě zčekneme. There's light, Tom. Can't put a price on quality. Musíme si vyléčit ten dvoj status, takže tady ještě nic koupit nemůžeme, aha. Dobře, no. A customer then. That changes this Looking for aught in particular? What's this all about? No, tak já se z toho vyspím, ať mi to furt nežere život. The world's changing. Not sure how much longer. We must rest, though the sun. Now we've the vim to tackle the day ahead. Come, we've much to be getting on with. A new day, a new perspective. There's a ladder here. We ought to put it to good use. The world's changing. Not sure how much longer I can keep the inn open. Jsou dobrý, ty dáme nože. Tak. It's tough, but complaining.
Tak, tohle si nechám, ať máme nějaký healy, ať máme něco proti jedu. Won't do any good. Always a pleasure. Tak. Budeme vyměnit pony. Jo, to je tohle to. Ox carts make for relatively... Tady bude sušet. Safer travel. Walking everywhere is certainly tiring. Takže buď tohle. Tam to je víc sexy. A lidi si budou víc najímat. No, se na ní moc nehodí. Tohle jaké ne. Já už vím, jak to udělám. Ale ten čátek, který taky moc nejde. No nic. Nám to taky sedí víc, ne? Tohle to. No jasně. Tak. Teďko na ty pauny. Ježiš, počkejte, to ještě můžu hodit zpátky do truhle, ať nejsem zbytečně těžký. The world's changing. Not sure how much longer I can keep. Being open. It's tough, always a pleasure. Well met, sir. Tak jdeme, kde máme ty naše frajery? Ty jsou tamhle až nahoře. Jo.
Že můžeme jít zpátky na tu hlavní cestu a pak. Uvidíme, no, vyzkoušíme v těch fightech těch meč. Já si myslím, že bude furt lepší to kladivo, protože i s tím mečem jsme takový dost jako pomalý. Počkej, jdu dobře. Jo. Jenom musíme tady zahnout. Tak, pojďte sem. Koukneme, jestli nemají nic pro nás. Tak. No, tak to se pak budu muset ještě vyložit. Jo, to toho má. Tak, toto už je jí. I shall remain by your side. I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side. Tak, děkujeme. Dáme zase skvašenou rybu. At least I go knowing I fought to the best. Tak. You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Twas a fine journey we shared. Why, peruse at your leisure, sir. Always a pleasure. Always. Well met, sir. Tak, máme nějaký quest, který nevíme, kam máme jít. Co třeba tohle? We have found a material. Tak, potřebujeme mage a... a zloděje. Tady vypadá dobře. They say thieves strike swift as the wind and sudden as a thunderbolt. I shall endeavor not to disappoint. Twill be an honor to serve by your side. A pak potřebujeme mage. Restoration and reinforcement are the purview of a mage. You'll be safe in my care, Arisen. If ever you've need of an ear to listen. Eto. I've heard a blacksmith of singular skill resides in Black Batal. Perhaps he could restore the regalia sword? Certainly, Master. I can take you to this individual. Dobro. You have our gratitude. Lead the way. Ale ještě si ho musíme vyzvednout, ten meč.
Pray, follow me. Tak počkej, takže ještě musíme udělat, co má Nora u sebe všechno. Tak. Teď vyložíme bordel, mám si ten meč na tu opravu. Proč je mrtvý? Well met, sir. How might I be of service? Given the state of things. Když tohle jsem neměl oživovat ten, co vole. Má vole natažený hotel z mrtvý. Takhle, nejdřív si vezmeme ten meč. Tak. A teďkon tam dáme... Všechno tohle. Tak. Always a pleasure. A jsme golden. Můžeme jít. Tak, veď nás, Kai, veď nás. Zorientuj se, holka, jo, v pohodě. A jdeme. V tom městě to nejde, to už nevím, co myslíš. Ale díky za připomenutí, každopádně. No, já chci vyzkoušet, víš, já si myslím, že u toho klavitívka zůstaneme, protože tam má furt ten prostě elektrický efekt plus 150%, což je prostě fakt dobrý. Ale chci se podívat, víš, chci to tak jako vyzkoušet. Jo, tenhle mi ho může opravit, To mě mohlo napadnout do piči, ale... If 'tis a blacksmith, oh ho! 'Tis a regalia sword you want restored, is it? To mě mohlo napadnout, teda no, dobrý. Now here's a masterwork. To byl kovář, kterýho jsme totiž nemohli nic kupovat. Not to blow my own horn, but I wager I'm the only blacksmith who could set this ailing steel to rights. Nic důležitého, jenomže on je ten, kdo to prostě zvládnul opravit. As I've said, I've lain down my tools, and before you... Well, why are you still standing there? That went rather poorly, I fear. What are we to do now? Aha. Tak to nám moc nepomohlo. Beg pardon, sir, but you'll have to forgive him. He's been in a foul mood, though he's always been a bit... Enough cheek, you wool-brained wastrel! Of course you can. You hang about, eh? When he's gone, you and I can talk. Aha, že si můžeme promluvit, až on odejde. Aha. Já jsem se nějak přeležel krk skurveně, přátelé. To je vždycky nejhorší, ne? Pak to cítíte kurva celý den, vole.
Nějak se mi hůř spí, čím jsem starší, nevím proč. 'Twas special made to use glimmer coal, mined from a nearby cavern. Till the monsters settled in, that is. Neither of us can go anywhere near the place now. Ale já neměl jsem se rovnou zeptat jakoby jí. Neměl jsem se rovnou zeptat jí. Listen, Brocker's too proud to ask for help, but I'm not. Would you be willing to go out to the cavern and mine us up some? Should you succeed, I reckon he'll change his mind about restoring that blade of yours. Now, true to its name, glimmer coal. So you'll want to cast your eyes about for any glowing. Oh, suppose you'll be needing the name of the place. Digger's Ruins it's called. Jasně. I'll count on you to bring lots of the stuff back. Ona potřebuje, aby jsme jí prostě přinesli takový materiál z jeskyně. Což je jako fajn quest, to bychom klidně mohli udělat. Takže v pohodě. If we can procure some glimmer coal from Digger's Ruins, Sir Broker ought to have a change of heart about the regalia sword. Follow me, Master. I shall guide you to the location. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Tak jdeme, to zní dobře. Tam budou nějaký monstra určitě, ale zabujeme si, přineseme nějaký materiál. To já jsem chtěl dneska kurva jenom prozkoumávat věci do přírody a už jsem zase udělání questů. Už mě to prostě nedá, když je to vidím. Takže potom bychom pak mohli někam vyrazit, jestli se zase něco prostě neobjeví. Jsem přistál ten grif, ne? Here we go again. If battle cannot be won, it is fight or die. By your leave. My curative magics are at Já your můžu zase... disposal. Right there. Jsem se spletl. Tohle je dobrý spell, co má ta Nora. To jak tam dá ten orb výbušný a když ho trefíme, tak to pouchne. To je velmi dobré. There's no one standing who might say otherwise. Je, tady ty jsou otravné, tady ty lítající kurvy. I'll combine my magic with yours, that you might cast the spell more. Proti těm je Warrior prostě jako úplně marný. Já jdu jenom se poradit, co bude k véče, přátelé. Dejte mi 2 minutky, hned jsem tu.
a flesh wound. You get enough to shame me. Jo, koukám, že se mutlej. Jenom se bavím o tom meči, jestli je lepší než to kladivo a řekl bych, že není. Že to kladivo je delší. Teď bych ho tím trefil rozhodně. Take care where you place your feet. Sharping, no! Your prison has poison! Poisoned, no jo. We ought to employ lightning against this foe. If we know its weakness, we have but to exploit it. To kladivo to i trošku totiž líp trakuje, mi přijde. Z toho meče nejsem moc impressed. Asi ho hned potom vyměníme. Tak, tamhle ta jeskyně, kterými musíme, ale... I'll pick that up. We might have need of it. It is hard to find my footing in this darkness. Nebo aspoň doufám, jako. Hello. You've caught the ogre's attention, Master. Try to keep it occupied. I shan't squander this opportunity. Zvedej, zvedej. Kladivo je lepší. Nebo pak budeme zpátky. Teď mu to dalo pěkně. Yoink. Now I've got you. I will protect you. To dává fakt hodně. A to myslím, že je ten jenom první verze toho spelu, to jího pak hned vylepšíme na to. Must do all we can to prevent it from losing its temple. Together now, the attack us once. Strike fast and true, and our glory shall fall. Bylo dobrý kombičko. Takže tak, to jsme se dali fighting sice, ale tady v té jeskyni to není. Let us take care when and how we put them to use.
Materials, eh? I shan't deny. They have their uses. Tady je ta cestička, ta správná. Follow me, if you would. Nazdar, Darlo, nazdar. Jak se ti líbil, Oppenheimer? We're unlikely to find any warm hearths down here. Narrow passages may await us. Be on your guard. I am well aware of the particulars. Je to, co potřebujeme. We have slimes to contend with. Ice is our ally against such fiends. I can scarcely see a thing in the smoke. If we can procure some glimmer coal from Digger's ruins, Sir Brocker ought to have a change of heart about the regalia soon. Then follow me. I'll lead the way. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. One of us has been drenched. You have my protection. No se netrefuje moc dobře. Then I shall remain by your side. Sem pojďte. Tak. A zmrazit. Lepší lesí taky si myslím, no. Hned co doděláme quest, tak si plně půjdeme zpátky. Nemáš za co? No dobře, mě dropnul. I si myslím, že to kladivo má taky lepší hitboxy, jak si můžeme mládit kolem sebe, fakt jako je mi přijde lepší. Tak. Ještě se jdem podívat dál, ne? Rozkoumáme tu jeskyni.
Seberu jim teda toho materiálu co nejvíc. Co to kurva je? I shan't allow any further harm to come to you. Co to kurva je? Jsi tam nějaký saklej chlapče, vole. Teď nás přechcel dobře. Dobrou mrku. Ten Warrior má fakt výborný ten typ. We can ill afford to rush headlong into battle. Let us watch our foe carefully to determine our best strategy. Ring of Bron z ní padnou, jo. Čím méně váhy neseme, tím větší síla? Tyhle, to zní dobře. Ale ty, co máme, tak jsou taky dobrý, sakra. Yes, master. I shall hasten to your aid. Ten lightning senkem dává, taky si myslím, no, právě. Nebojte, taky mám ten samý názor. Sklípku můj, že chceme spíš to kladivo. Mě to trošku vyděsilo, protože já jsem tam tak jako vynakouk, co tam je. Teď jsem to vypadal jak nějaký, vole, mech nebo něco, ne? Už jsem viděl, jak to celý hejbe. To bylo nemilé. Ale dobrý, jsme mu naložili jak svině. Fakt ten Warrior, když se tam pleske na tu hlavu, tak tomu prostě bere třeba za 1/3 života, tak. Tak, počkej, nicméně. Ať se trošku zorientujeme. Tady je co? Tady jsem viděl nějaký bedny, nebo něco? Truhlička je tu, jasný. If we can procure some glimmer coal from Digger's ruins, Sir Brocker ought to have a change of heart about the regalia sword. Follow me, master. I shall guide you to the location. Ty vole, Ferrystone, tady jsou dobrý věci. You have our gratitude. Lead the way. A že tam je vždycky nejhorší, že tady je tolik věcí na to prozkoumávání, jo. Tady byly i ty studie, které jsem mohl po něm naházet, jasný. No my pak můžeme jít nahoru, tak počkej, tak já se nejdřív podívám teda dolů, kam to vede. Jo, někam. Tohle je všechno, aha. Dobře. Já tady ještě provedám pár tady kravin. Čiže ty Ferrystony ty se hodí na ten teleport.
No, tak mu dejte, ne, vole. You're soaked. Do try not to catch cold. Dare I say it? We trounced our foe, well and true. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every battle. Já, dobrý, můžeme hore? Jo, to napoje sem, to je zkratka, jasně. A fine thing, this. A pity 'tis wasted on us. Sabatons of Judgment. Let me see. Let me see. To je pro Warriora. Samozřejmě. Teda, pro... Počkej. Warrior byl vlastně ten, co jsme hráli na začátku. Tohle to je... Počkej, abych to říkal správně, vole. Ne, tohle... Jo, Fighter. Fightera jsem měl na začátku. A jasně, už tomu rozumím. Jasně, jasně. Takže to bylo pro Fightera. Jsme přesní. Takhle to vede furt hloubš a hloubš, což se mi líbí. Jdeme. Počkej, tady už jsme vlastně byli. Jasný. Takže to už je vše? A jdeme zpátky, tak já se kouknu, jestli jsem ještě nepřehlíd nějaký ty. We ought to keep watch, lest we be set upon from behind. Naught can threaten us if we watch each other's backs. You'll like to grow overburdened if you keep picking up every little trinket you find. A to je schválně, dáme, nebojte, nebojte. Už jsme se byli dost i takových těch lepších, takových těch žlutých, takže si myslím, že jsme v chillu, ne? Tis rather high. It might be beyond our reach. Master, I believe I could be of aid here. Might I be of assistance? Určitě, Noro. Jenom kdybys mi líp ukázala, jakoby s čím nám chceš pomoct. Neukazuješ? Fuck off.
We are none of us alike in vocation. Our respective abilities are unique as well. Co my ještě nemáme dost? Aha. Utilize our individuals. Jasný, tohle to prostě můžeme vyhodit. My potřebujeme jenom tenhle ty. Yes. Tak ještě jednou dovnitř dáme, ještě jednou. Podle mě musíme sebrat rychle, protože oni když tím přijdeme, tak září. A když vyběhneme... Ne, tak to asi prostě jsou jenom... Nevím, a tady ten quest mi třeba nevadí, to mi přijde docela zajímavý. Nebo jako... Víte co? Let me get that. Jo, takže my nesmíme svítit, aby jsme viděli ty, který... Nebo dokonce musíme čekat, než se... This ought to suffice. Co se rozhodně víc, že jsme museli nechat skvasit to ovoce v inventáři. Já mám radši trošku víc. Proč by ne? Je to zadarmo? Vemte si děti, je to zadarmo. Allow me. Wait a moment. Ale jsme dokonce našli ty vole nějaký armor. Ať je pro nás, please. Ať je pro nás. Jo, ne, to je palcát. To taky není pro nás teda. Je pro fightera. Jak fightera můžeme hrát taky, no. Gather. Mayhap this time you use your lantern, Master. Tam bylo totiž 15 nebo víc, tak. Jich vemu víc teda. A tady už jsme asi vybrali. No, tak teď můžeme mít. Ještě dáme. Tak snad tam ho teď už ten meč opraví, protože předtím nám ho akorát otupil, vole. Heed your senses. Počkej, já jdu If pro aught feels out of place, it could very well be a trap. Remain alert, and naught shall catch us by surprise. Tak díky dáme, díky.
Tak, jdeme správně. Jo. Teď už ano. Teď už ano. Stay with me, Arisen. Wait right there. Tak. Would that such tranquility could last. Right you are. Tak, máme tu noc, což je dobře. Vypůj. No, rozhodně bereme zpátky naše kladivo. To mě bavilo mnohem víc. Má takový lepší impact, prostě kurva. Je lepší. No a pak vyrazíme asi zkoumat, co? Jste pro? Máme strašně moc té mapy neobjeveno, takže se musíme někam vydat. No dejchej, prosím tě, dejchej. Měla by to být ještě jedna, přátelé, klasa, ještě jedno jakoby povolání. By se jmenovalo běžec? Mohli byste krásně běhat. Ani jim to nebere tolik, tam není ten elektrický efekt, no. You have my protection. To bylo, no. I'm saved. Thank you, Arisen. Jsou všichni, ne? Proč tu furt svítí do píči ten... How dare you? Jste divní tady, nebo? No, pomohli jsme jim dál. You're back. Have you any glimmer call for me? Jsi zpátky, máš pro mě nějaký ten glimmer call? Si piješ, vole. Halo? Teď jsem vzal ještě víc, než jsme měli mít. Co ti jebe? Jo, dobrý, už jsem se aktiv. Ne, jo. Tak jasně, že tam něco musí dát. As I've said, glimpse will want to cast your eyes at Digger's ruins. That's the
Deliver, vole. A nebo počkej, nebo to myslí takhle? You're back. Have you any glimmer call for me? Ty píčo. Tak a teďkon? Takhle už můžu, jasný. That's plenty. Okay. Many thanks. Okay. Už jsem si myslel, že tam poběžíme zpátky. Brocker, we've got more glimmer coal. Now we can reignite the forge. Že mají víc toho materiálu a že můžou zažehnout znovu jejich pec. Tisn't the forge what needs igniting, girl, but your fool ears. I've told you my smithing days ended when those monsters moved in. No, a on prostě říká, že už není kovář od té doby, co sem přišly ty monstra. A že už nemá žádný využití pro glimmer coal. I was certain he'd pick up his tools again if we only had more glimmer coal. My apologies for putting you to all that trouble, sir. Tak týpek to furt nechce opravit. Mayhap your efforts needn't go to waste. I could try my hand at repairing that sword for you, if you'd be agreeable. Way I see it, if old Brocker's the only smith with the skill to see it done, then I'm your best hope, being as I'm his apprentice and all. Well, what say you? Toho kluka, než půjdeme zkoumat, jo, to bychom nějaké ještě mohli, no, to jo. Ale tam ty vole bůví, jako víš co, jestli už to půjde. Tak, no, svěříme jí ten meč, ona říkala, že jsme jí nejlepší šance, jakož ona je učenec, jo, ona bude šikovná. I'm grateful for your trust, sir. You'll soon see your faith was well placed. Mayhap not soon as 'twere. I fear I'm a novice in the truest, but I'll see it done all the same. Mark me. This blade will be shining like a star by the Takže bude potřeba čas. Sarah is apprenticed to the legendary dwarven blacksmith. Než to dělá. There's no doubt in my mind that she will succeed. Alright. Tak, první co, tak si jdeme pro naše kladivo, protože ty vole, to mi chybí. Tenhle ten meč je fakt nic moc. Asi bych ho i prodal, přátelé, co vy na to? Jo, prodáme. Just tell me what you need. Jak otočil toho borce, co tam u něj byl. Peudí. Tohle můžeme dokonce za 14, a ten já si chci nechat. Jo, počkej, ale já ho mám vybavený. My ho musíme odvybavit. No purchases. My services don't come. Tak. Já ty nechám. Keep mind. Come again when you've more core. No a co ty s těma armorama, nemáš pro nás už nějaký hezčí? Now, this hardly bears saying, but don't you... To už vypadá docela dobře, tohle.
Co jo, ne. Co helma? Ty mají furt hnusný. Ale jo, Bůh ví, jak dlouho to bude trvat. Dare try to... take anything without paying for it first. Always a pleasure. Ty vole, to vypadá dobře. Musím říct. Go on, have a look. Ještě s tím kladivem, ty vole. Let's go. Tak hele, tamhle máme. Možná jsme si mohli odpočinout, když se nám doplní ten health. How might I be of service? The world's changing. Not sure how much longer I can keep. Tak dejte nám naše kladívko. Keep the inn open. It's tough, but complaining won't do any good. A good sleep will ensure we are prepared for the morrow. Tak. I feel refreshed and ready for a new day. Víte co možná? Come, we've much to be getting on. Já se možná půjdu rovnou podívat na tu, jak pokročila. Já už vypadají líp, ty naše postavy. Tak ještě tady je klíčový prvek. Tak bych se mohl kouknout, jestli to nemůžu vylepšit, co? Ještě si budu muset vzít vole všechno z toho. Všechno z toho skladu. Na to ještě i když... to asi musím udělat, no. Do piče. The world's changing. Not sure how much longer I can keep the inn open. Tak já to aspoň potřím. Počkej, tady to nepotřebuju. Ale třeba tohle můžeme prodat. Tohle můžeme prodat.
It's tough, always a pleasure. Tak, teď budeme chvíli pomalinku, bohužel. Might you consider lightening your pack, Master? Perhaps 'tis time we returned to our base of operations and deposited some of our finds. Lost track of time. This place is too Go on, have a look. forever to come out brighter. Me? Now, this hardly bears saying. Ty, kde sežneme ten violin krystal, aby jsme si zlepšili to kladivo, sakra. Tak. Oil slime nemáme. Musíme nazbírat. But don't you dare try to take anything without paying for it first. Asi nemusím prodávat, co, když máme prachu docela dost. Always a play. Tak, to stačí. To je jebání, co? Tohle to chceme dát. Nože. Teď mají všichni do luceren. Tak.
A customer then. That changes things. I can't go on like this. Tak, výborně. Teďko nám to lupnu zpátky do truhly, to, co nepotřebujeme. Zaběhneme do gildy a můžeme jít. Vždycky nuda, než se udělá ten inventář, to se omlouvám, že to je pak takový nezáživný, ale musí se to udělat. Musí se to udělat. Hlavním úkolu, hele, to jsme třeba teď udělali to s tím, jak jsme dostali tu díku. To já dělám tak, jakoby já nechci moc chvátat v těch hlavních úkolech, víš, ještě chci udělat nějaký průzkum, takže to vím, to, no worries. Her Majesty offers up a prayer alongside her people every single day. Vermont's people bear no such love for their Queen Regent, though of course they have their reasons. Tam jsme se pohli, i třeba tady tím mečem se pohneme, podle mě to taky patří do toho hlavního příběhu, si myslím. The world's changing. Not sure how much longer I can keep the inn open. Tak. Víš, protože já si myslím, že tam bude na té mapě jakoby dost ještě zajímavých věcí, jenom to musíme projít. Máme spoustu částí neobjevených. Tenhle se necháme, ten je dobrý. Počkej, greenish slime? Jo, ale tam to byl oily slime asi, že jo? Jo, to bylo něco jiného. Tyhle ty se taky necháme. Ach, konečně jsme na konci. To neváží nic. It's tough, but complaints do come again. Ten camping kit ještě, my jsme ho dali TT, ten elitní. Ten je dobrý, ten i vypadá nejlíp. Takže tohle. A jsme hotoví. It's tough, but complaining won't do any good. Tak, dám si ještě jeden rest. Shall we get some rest then? Dáme víc času tý holce s tím mečem a jednak na to puštění toho borce, ale možná, že tam musíme ještě něco udělat, aby ho pustili třeba, no. Come, we've much to be getting on with. Feeling rested, To jsem rád, jste hodný, no. Ono prostě by to bez toho byl jako hrozný jako vejmet. Ty v jeden krystal dostaneš zlich? Zlič? Nějaký monstrum, jo, nebo něco? Lich, zní jak Lich King. To něco mi připomnělo Lich Kinga, byl ten sráč na tom hřbitově, nebo co to bylo, takový ten přízrak noční. Jasný, jo, no uvidíme.
Já od začátku streamu mám dneska v plánu jít prostě na tu mapu. A třeba, hele jo, když se podíváte, tak... Tady už se asi nikam nedostaneme, co? Dostanem, ty vole. Co je tady? Chápete, já vůbec nevím, co tady je? Takže já bych úplně zajel prostě do toho. Semka třeba? Do Wendorfu. Šel bych prostě sem, tady tou cestou. Já chci prostě objevit, co je všude tady schovaný, protože ty vole, tam může být úplně mega moc věcí, jo. A nebo to je voda? To modrý je braný jako voda, jo? Ne, když tady vedou ty místa. No, prostě zkoumat, no. Zkoumat. Zkoumat a zkoumat. Tak jsem rád, že náš frajer už vypadá trošku k světu. Tak, jdeme kouknout za tou frajerkou, jestli už to spravila. Počkej, jestli to máme teda vůbec označený. Ne, nemáme. To je totiž tudy. Jo, už máme dobrýho bejce, kurva. Jo, já jsem chtěl ještě zalítnout do té gildy. Jo, papání máme. Hoi, looking to change your vocation, perchance? Děkuju. Děkuji, Beruš. Jo. Tak, přátelé, mám tu jídlo, takže se půjdu najíst. U toho moc pařit nemůžu, tak si něco pustíme. Co pustíme? Nějaký třeba lore o Dogma 1? Nebo nějaký shrnutí příběhu? Myslíš, že to udělal někdo v češtině? Já se podívám. Jenom v angličtině, vole. What's up, everybody? Islam. Ale tak jako, než abych pouštěl něco, co nemá žádnou souvislost s Dogma, tak si pustíme něco, co je s tím aspoň trošku nějak jakoby spojený, ne? A co by nám mohlo být užitečný. Tady ten týpek má udělaný 14-videový video, kde shrnuje příběh Dogma 1, což by se nám mohlo hodit, kdybychom to věděli. A sice je to v angličtině, ale tak si myslím, že aspoň když uvidíme, jakoby když uvidíte, kdo neumíte anglicky na obrazovce, co se tam dělo, tak lepší než nic, ne. Já se najím a za 15 minutek budeme pokračovat. Alright. Na chvíli schovám webku. Moise Blanca, we are back with another explained video where we speedrun the retelling of complicated game stories with plenty of jokes along the way. Real quick, if you enjoyed these videos, be sure to like, subscribe, and hit that notification bell, or don't. I'm not going to tell you how you live your life. The algorithm makes me say this shit, but all the love you do share helps motivate me to keep making content, so thank you. This time we're discussing Dragon's Dogma, and if you're one of those that can't spare 35 plus hours to play, don't worry, I got you. A podíváme se na shrnutí. Automatický překlad, myslíš, že to?
Tak jo, proč mi ne? Yo, Prologue starts in the distant past with this guy Savant, and he's hunting this big-ass dragon. He works his way through the keep, fighting harpies and lion goats with snake butts, but then right before they get to the dragon, black screen. Countless lifetimes later, a mysterious portal opens, spitting out a bunch of harpies, and oh shit, that's a big-ass dragon. Falling to Earth like a meteor, it wakes up, has a quick snack, and heads out to ruin everyone's day. The main character is created in your image, or at least the image of you if you had a massive egghead and cool eye scar, and the game starts out in a peaceful fishing town. People are smiling, the Duke is recruiting soldiers to combat the dragon, but overall, life seems pretty good. At least until the dragon shows up and starts setting everyone on fire. Toasty! Your person ain't no bitch, so they find a random sword on the ground and rush it like they have a chance. Spoiler, they don't. Dragon yeets them across the beach, and they manage to give the dragon equivalent of a splinter, but the dragon doesn't appreciate that, so it heads their way to fuck them up. The dragon hears, "Finish him!" and rips dude's heart out like nothing, then eats it like a jelly bean. Počkej, to se dělá to samé, jako se děje ve dvojce. Zatím. Well, he's dead. Game over. But not really, because some fucking how they're still alive, and the wound where the dragon literally ripped his heart out is magically scarred over. Now I'm convinced dude is really Jesus because he wakes up 3 days later. Maybe, probably not. We're just gonna say it for the sake of the joke. However, he still doesn't have a heart, so now he's actually zombie Jesus? Through his missing heart, the dragon calls dude out like, "If you want your heart back, bitch, come get it. Newly arisen." And arisen is basically someone who got their heart eaten by a dragon and has come back to life. Out in town, a creepy ass portal to another dimension opens up and some random dude just pops up. Everyone's all cool like, "Oh, that's just a pawn. Go to this camp to learn more." Arisen goes to the camp, talks to a rock, and then the rock tells him that he has to prove that he is the true Arisen by killing this big-ass Cyclops with a head tattoo and his goblin homies. The Arisen throws a couple goblins off the cliff, beats the Cyclops in the back of the head, and eventually it falls. During this fight, did no one notice the creepy-ass Darth Sidious-looking person standing right there? No? Rock says the Arisen is worthy and gets to select his own companion while also having access to the Pawn Legion. They're basically followers with no will and are dedicated to assisting the Arisen. Again, no one notices the creepy-ass hooded person standing right there. After some rest, this big-ass snake starts attacking the Arisen for no reason, and then another big-ass snake rolls up. Hold up, that's a Hydra. Because he doesn't appreciate getting jumped first thing in the morning, he cuts off one of its heads. That one has a weird insignia too? Leader of the enlistment corps, Mercedes, is all impressed instead of just carrying the big-ass snake head to the Duke. So like any good RPG, you partake in an annoying escort mission until you reach the capital, Grand Soren. At the capital, the Arisen is approached by this guy who suggests checking out the Pawn Guild. The Arisen heads there and speaks with someone named Barnaby. Barnaby explains the guild is the gate to the Everfall, an ancient place underneath Grand Soren that the pawns protect. However, since the dragon's appearance, there's a strange aura that needs to be investigated. The Arisen descends the staircase, gets tired of fighting the undead, skips the rest of it by letting the ogre take the fall damage, and questions why Benny here is being sus with the dead ogre. Eventually, the Arisen gets to the bottom, notices the strange light underneath the floor, gets ambushed by razor-toothed worm tentacle things, and has to dip before getting turned into a horror hentai. Barnaby's head ass is all like, "Oh, in truth, we didn't know shit about the Everfall, but the light thing is new, I think. We'll continue to monitor the situation." Really? No one cares about the tentacle monster that just tried to kill everyone? The light is our focus here? Okay. The Arisen is then approached by a guard who says the Duke was impressed by the snakehead. No good deed goes unpunished though, because he has more work for us. The Arisen quells a goblin horde, investigates some ruins, and uses a cryptic stone to meet a past Arisen that calls himself Dragonforge. Dragonforge because the dude's looking extra crispy. He's also asked to investigate a cult called Salvation. They worship the dragon, and like any good cult, they have their meetings in catacombs full of skeletons and zombies. After making a bunch of undead more dead, the Arisen... Ale je to hodně podobně jako oh, ten druhý díl toho příběhu, no? They summoned the Cyclops and the Hydra? And who's the dude in the armor? One-eyed Darth Sidious notices our guy, force pushes the balcony and breaks it, and then goes hard with the dark magic by summoning a bunch of zombies to help him get away. After running all the Duke's errands, the Arisen is granted an audience. Tink Wario brings the Arisen to Burger King, who's supposed to commend our guy. Instead, he and all his friends just make fun of the Arisen's stupid hat. Assholes. The Arisen tries to explain he dresses for stats, but nobody cares. Wait, brooding night guy looks familiar. After everyone's done talking shit, the Arisen gets knighted, but all the king says is that the roads are open for him as he helps the Duke fight the dragon. So basically, we killed a Hydra for a toll pass. As the Arisen leaves the castle, he runs into the Duchess, and her Princess Peach looking ass starts talking shit about the hat too.
bitch. We also meet Aldous, the Duke's Chamberlain, who will be giving us our errands now. The Arisen does more Arisen shit, kills a big ass griffin, gets a clearly guilty man acquitted because he sells rare items, and changes his hat because everyone's making fun of him. For reasons we'll get to later, side quests actually matter in this game, so the Arisen also decides to save the cute goth girl who's actually a pawn. But not anymore. You talk to the goth girl's Arisen's ghost and learn pawns are but shadows of life in an unending cycle. Over time, some assume their Arisen's form, heart, and ultimately become human themselves. The Duchess's maid also asked you to meet the Duchess in a secret because that's always a good idea. This bitch is straight crazy because before this you had maybe a 20-second interaction, but Psycho Peach here is already in love. Soon after Wario and Burger King roll up and dude walks in under some kind of trance because he's all like, "Is Wayne Brady gonna have to choke a bitch?" and starts choking her for no reason, yelling for Lenore's forgiveness. By the way, the girl he's choking isn't Lenore. Huh? She's psycho, but we can't let her die, so the Arisen stops the attempted murder. Dude breaks out of his trance, and this fucking bitch sells us out. God damn it. The Arisen gets thrown in the dungeon, Duke thinks homegirl is sus, and after getting his ass beat, she shows up with keys explaining she had to do it or she would be killed. Then the Arisen just walks out. Even talked to a couple guards in Aldous as he strolled off. Water under the bridge, I guess. Aldous gives out more errands, including recovering the Duke's ring stolen by some psychotic mage that doesn't respond well to meteors or fall damage, and Mercedes also needs help investigating dark happenings at a fort led by Lord Julian. He's the brooding night guy that looks familiar because he's also the masked guy at the Salvation meeting. Somehow the conversation turns into him talking shit about her hood. Mercedes gets pissed and then gets ready to kill Julian to rep her block, and then tells the Arisen to stay out of it. But instead, she actually starts getting her ass beat until the Arisen saves her life and kills Julian. Mercedes decides to head back home and ask her kingdom to provide more aid in order to combat the dragon. Back in Grand Soren, this giant dragon rooster thing is breaking shit. It is also able to turn things into stone, which is total bullshit. Because in this game, petrification is one of the few status ailments that needs a very specific potion to heal. You don't have it, your ass is a paperweight. After defeating the cockatrice, the Arisen speaks with the Duke who's sending him after salvation once more. But first we need to save Psycho Peach again. The Arisen sneaks into the Duke's vacation home, tosses this crazy chick salad, and then literally tosses her across the sewers because she's tired from all the sex, or just can't do basic platforming, more likely the second one. After saving her yet again, she goes home. The Duke is crazy as fuck, and she can't stick with you because I have no idea why. The Arisen gets back on the main quest, beats up more monsters and Harry Potter cosplays, and runs into Darth Sidious once again, who's sacrificing the homies just to make your life more difficult. After taking out death mages, Sidious is spewing more cult bullshit until the dragon shows up and says what we're all thinking. Shut the fuck up! And boom! Curb stomps dude into a fucking puddle. Dragon's name is Grigory, and straight up calls the Arisen out again like, "It smells like straight bitch in here. You want the destruction to stop, motherfucker? Come catch these claws." But really though, he drops a fire line when he says, "Heed the zealot's lesson well. When the weak court death, they find it." Before leaving, Grigory says he's keeping the heart until the Arisen takes it back and throws heavy shade on Dragonforge by alluding to the fact that Grigory still has his heart. The Dragonforge tells the Arisen where to go, but before this video goes any further, let me remind you. Less than a month ago, this dragon kicked the Arisen's ass up and down that beach and ripped his heart out without batting an eye. Now, all of a sudden, we're strong enough to fight him? How? Cue the training montage. The Arisen works his way through the keep and finds Grigory. As I mentioned before, side quests matter because depending on how you build affinity with certain characters, the dragon will steal whoever's closest to you for an upcoming choice. Unfortunately, we got the Duchess. Unfortunate because I was actually going for the cute goth chick. She's less annoying and not nearly as clingy. I even maxed her affinity by giving her all my mushrooms. Bitches love mushrooms. Grigory offers the Arisen a choice. Risk his life to fight and end the destruction, or sacrifice the Duchess, for which Grigory will leave in peace and the Arisen will gain wealth and power as the new Duke. Hold up, you're telling me the current Duke is an Arisen who took Grigory's deal? Is that why he's going crazy? He sacrifices love, Lenore, for wealth and power? As tempting as the deal sounds, Grigory's been talking way too much shit this entire game. Cash these hands. Or we could just run away from, run after, and then ride the dragon instead. We won't talk about the fatal fall damage everyone survived. Now catch these hands. Grigory defeated, a massive hole swallows Grand Soren's living quarter, and he returns the stolen hearts, re-aging the other Arisen. The Dragonforged old ass turns into dust, and the Duke turns into a decrepit old man. Finally,
Gregory fades to dust as well. The Duchess is saved, and the group heads home, after she thanks him for saving her life for the 3rd time. I mean, at least she puts out. Crazy ones usually do. Gregory's gone, but everything's still messed up. The Arisen heads back to Grand Sorn, where the Duke wants to meet. He knows the Arisen met the dragon and thinks he took the deal. Desperate to remain Duke, he attacks our guy, and then sicks all the guards on him, claiming the Arisen a traitor. The Arisen attempts to flee until he falls down that big ass hole. Remember the Everfall? This is it. Because you fall forever, at least until you grab one of those ruined ledges. A pawn then approaches the Arisen and says to collect a bunch of stones to get through the depths. That's not foreboding at all, so the Arisen beats the hell out of a bunch of monsters, including revenge on those damn tentacles, and collects the stones. The stones are used to open a rift that sends the Arisen to the Seneschal's chamber. The Seneschal says simply, "Defeat me and become the keeper of this world." So basically the Seneschal's God. I told you the Arisen was Jesus. Well, if Jesus ever fights God for the throne. After fighting, the Seneschal offers a choice: continue to fight or live a false peace. If the Arisen takes the deal and goes back home, they live peacefully while a disappointed Seneschal waits for the next Arisen to continue the cycle. If the Arisen chooses to fight, they approach the Seneschal and, oh shit, Savan is God? If the Arisen loses, their body falls back down to the world as they become the next dragon, continuing the cycle. If the Arisen chooses to fight and wins, he becomes the next Seneschal. As Savan explains, he was testing the Arisen's will. The dragon, the choices, fighting God, it's the fate of all Arisen, the never-ending cycle. Until a new soul fit to be the next Seneschal arrives, the Arisen is set to guide the world for eternity. Savan pulls the God's Baneblade out of his chest, says it's the only thing that can kill a Seneschal, and asks to be slain so he can finally rest. Honoring this final request, the God's Bane is plunged into Savan's chest, freeing him from the endless cycle. GG's, y'all, you did it. You're God now. But now all you can do is walk around your chamber, old home, and Grand Sorn, bored and invisible. Being a god is the worst and makes you want to kill yourself. Wait a minute, we still have the God's Bane. Boredom causes New God to commit seppuku as he and his pawn fall back to the world. Pawn wakes up in the Arisen's body, and the Arisen's love interest, in our case the Duchess, comes to the pawn's aid as the sun sets over the land. Wait, we know from Cute Goth Girl pawns can take their Arisen's form, but is the cycle over? Did God really die? Or just his physical form? Is the Arisen still up there? Did Savan pull the sword out of his chest because he tried to end the cycle himself, or is that just where people carry everything in RPGs? Legend has it, Dragon's Dogma nerds are still arguing the ending to this day. And that's Dragon's Dogma. Still confused? Speedrun time. Get ready. Savan was an Arisen countless lifetimes before our guy, killed the dragon and the Seneschal of his time, became the new Seneschal, and the Arisen cycle continued. Gregory was an Arisen that lost to Savan and became a dragon. The Dragon Forge was another Arisen that lost to Gregory and hid under a rock because he's a little bitch. The Duke was another Arisen that took Gregory's deal by sacrificing his love Lenore, and our Arisen killed Gregory, got the hearts back, killed Savan to become the new Seneschal, and then killed himself to end the cycle. Maybe. Don't forget to let me know in the comments what other games do you all want to see. We've already done a bunch of other explain videos, so make sure you check those out as well. I'm Laurence Blanca, and I'll catch you guys next time. Dost se tam ten příběh opakoval, ale dozvěděli jsme se rozhodně pár věcí. Třeba to, že ten drak je předchozí Arisen, že je to cyklus, který se pořád točí dokola. Takže to by pro nás jako mohla být taková nápověda. Včetně toho konce, co se tam odehrávalo. Ty volby, co dostal. A ten automatický překlad byl jak ta nová čeština zatím, co je. Tak. Mám dojezeno, přátelé. To dnes. A pokračujeme.
Jsme back. Zapneme zase webku. Právě regulární druhý díl. Já nevím, no. Mě tohle to spíš jako sere, než jako, že mi to přijde jako hustý. To mi přijde jako by takový ty hry, co chtěl, aby si do něj dal nejdřív 40 hodin, 50, vole, víc. A pak to začne být sranda. To já moc neuznávám, no. Ale jako, nedělám s tím nic, no. No a jenom jakoby pro shrnutí, takže v Dogma 1 šlo o to, že tam byl příběh víceméně ten samý, že jste šli na toho draka a potom jste šli za osobou, co dohlíží na ten svět. A když jste s ní prohráli, tak se z vás stal drak a letíte dolů. A když jste vyhráli, tak jste vy ten novej, co na to dohlíží. A pak se to ještě sám sebe sundat tím jakoby mečem. Tak předpokládám, že to bude něco jakoby podobného. A že to bude o tom souboji třeba, uvidíme. To nám ohlídá co uvidí, nebo někdo, kdo to bude vědět. Tak. Soužíváš? No, jako jo, baví mě to, ale jestli prostě je tam mnohem lepší potenciál, nějaký lepší mechaniky a všechno, tak jako to už tam má být dávno. Víš? Je mi to přijde takový klanky prostě s tím zvedáním a tak dále, no. Uvidíme, uvidíme. Třeba z toho pak budu jako nadšenej. No need to overthink it. You can change it on a whim. You've naught to lose, and you might even make a new discovery. Tak. Mám tu nějaký zlepšení? Nemám i. Dobře, nevadí. Tady taky ne. Many thanks. Dobře. Tak. Jdeme zčeknout ten meč, jestli už je opravený. Jen příběhové, aha. Mayhap you will think this a trifle, but I've never seen this sort of craftsmanship. How'd they work such a pattern into the blade? Hi there, Arisen. Forgive me, but I've made nary a lick of progress to... The blade's make is as intricate as 'tis beautiful. Neříká víceméně, že ten meč je hodně jako složitý. Že to ještě hotový nemá. Potřebuje vědět, jak vyřešit tenhle ten vzor na tý oceli. What are you jabbering about? Oh, You're looking at the work of a blaze hammer. 'Tis a process scarce employed, but one befitting the prestige of a regalia sword. Honestly, girl, you're no apprentice of mine if you can't figure out aught as simple as that. On jí poradil, že to je práce takzvaného blaze hammeru. Sorry, Brocker, must have slipped. But if these patterns were the work of a blaze hammer, A blaze hammer? That's what it'd take to fix the blade. The blade. To má vole přízvuk hustý. Take to fix the blade. If you've not heard the term, 'tis where you heat your hammer to extreme temperatures by dipping it in magma. 'Tis hardly e'er used since the hammers like to cool afore you can forge aught. Brocker's explained the process to me, but I wonder if that's enough. it seems 'twill take a rather complex process to restore the sword, but I've no doubt that Sir Sara is up to the task. Okay. You have my support. Bavili se tam o nějakým namočení kladiva do lávy.
Knowing that the patterns, I suppose I'll sleep on it. Mayhap the ant. Já myslím, že budou chtít něco po mně. But it's what she does next that Nic, takže máme zase čekat. Jej. Oh, what does this say? Let's have a look then. Co zase nějaký novej, vole? To už jsme četli, ne? No. Tak jo, jdeme zkontrolovat toho borce. A pak odneseme ten tudíku. Tak to jo, tak snad pak poznám to správné rozhodnutí, no. Nebo mě nějak nasměruješ to uvidit. Speciální klása účešníka, jo. To já ještě asi nemám ale odemčenou. Hele, když mám u sebe teď už to barvivo, jo. Můžu už, vole, nějak si obarvit ten armor nebo něco takového? I trust your... Business has been better, but I... Ne, nemůžem. Dobře. To pro nás pořád bude záhadou teda. Ten vlastně si uvědomuji, že dneska máme nový díl rodina, že jo? Teda rodina, vole. Shoguna. To je pecka. I'll collect that. You needn't trouble yourself. We shall remain here. My musíme něco ještě udělat, protože ten tu bude sedět nakonec bude nám říkat, že to, takže já budu muset podle mě sám jako asi osvobodit. That's why I did the things, and I don't believe for a moment that I když počkat, oni se mnou vlastně bavili, tyhle ty kokoti, jenom když byl večer, ne? Ale to asi jako... To my už jsme tu byli večer. I reckon the head jailer could get the laddies for... Just remember, you had naught... What are ye doing here? Suppose it must make ye feel a hero, seeing the man ye caught yourself sitting behind. But ye ain't fool enough to think the Empress is safe now I'm in here, are ye? Jo, to je ten vrah, jak chtěl zabít tu vesnu. Go on then, and... What's this? Come for another laugh, have you? Coin's a fine thing. I reckon ye must be touched in the head, giving coin to a would-be. Still, suppose I'm no longer a part of this. Dali jsme mu 5 litrů a řekne nám trošku z toho jeho příběhu, protože prachy se mu tam hodí. I got this job by way of the coral snakes. I only did as I was instructed. Že tu práci dostal od Coral Snakeů, což byl ten ty banditi, jak jsme vyřešili. If you want to know who hired them in the first place, you're best off asking a snake. Lucky for ye, there's one right here in the jail. Aha. A jakož ten mladý týpek patří k těm Coral Snakeům, nebo patřil, takže se ho můžeme zeptat. that's why I did this, and I don't believe for a moment that... Tak jsme se někam... Jo, počkej. Jo, on myslel tohle, no. I've no time for you now.
Can't you see? No, tenhle task mě trošku začíná srát. Nebudu říkat nic. Už to mám moc dlouho, neděje se tu nic. Teď jsem myslel, že to něco to, ale... Reckon ye must be. Suppose I got this job. If you want to know who I... No, až nás potom možná... Jo, ne, počkej, on myslel tohodle. Ne, nemyslel. Myslel toho kluka, no. Možná půjde odevřít jen tady z těch cel. Dostat se nějak ven. A pak za tím borcem? Že tady by se pak dalo zdrhnout tudy, ne? Ale já už nemám ten... Jo, mám. Jo, tak to se mi moc nepovedlo. To bylo k ničemu. No, asi ne. Prostě vězení ještě, vole, nejde nějak vyřešit. A nebo prostě pustím toho týpka, ne? No, spustím ty strážní. Reckon ye must be touched. Suppose I got this job. If you want to know who I... No, mu to nevadí. Tak já ho odnesu tak, aby na mě neviděl. Tak počkáme, všichni takhle projdou. A teď borce pustím. That's why I did the things I did, and I don't believe for a moment. What's gone wrong with the world? I know you're made of sterner stuff than that. Yeah. Wonder if anyone... Show 'em your metal. Oh, I'm not being cowed so easily. Exposed courage can only take me so far. Not ruin your day by getting cut open. That's why I did this, and I don't believe for a moment. Já se ho beru, díky. I have been waiting for you, Arisen. Was it you who got me released? To jsi byl ty, kdo mě propustil? Suppose I should be grateful. Tak to bych ti měl být vděčný. Easy for him to talk of an honest life, but I've nowhere to turn. No one's gonna want me working for him. You know of a place I could work? Where?
Můžeme ho poslat k Isaacovi, jo? On říká totiž, že neví, co bude dělat teď, když jsme ho propustili. Tak ho pošlem k Isaacovi. You think I could work that? What? You went, but why? I give it a try, I suppose. I'll do my best not to make a mess of it. Takže zkusí, jakoby, to neposrat. Tomu dá šanci. Hele ne, nekoukám na Search Hello, jakoby... Já jsem Halo nikdy ani jakoby nehrál, jakoby víš, mysnulo mě to. Mysnulo mě to. Ale mám rád toho herce, co hraje Master Chiefa. Ten je dobrý. Oh, and thank you, cuz. Sir Hugo has washed his hands of banditry and has a chance to begin anew as an apothecary. May he find every success. One could not have hoped for a gladder outcome. OK. Tak jsme to vyřešili. Já nevím, to je takový, něčem je to zvláštní, tohle mi třeba přišlo, kdyby ta hra byla spíš rozbitá. Jo, já jsem pak prostě vzal v toho vězně, vole, odnesem prostě ho před strážnýma ven. Nevím, no. Ale dobrý, máme to hotový, neřešme to. Tak, tohle to uděláme. We shall remain here. Já jsem právě slyšel nějaký hate na tu první sérii. No, this is all wrong. To je všechno špatně. What use a pitiful fragments such as these? Nějaký špatný fragmenty. What we have achieved is sufficient to sway the pawns. But when the time comes to fell the dragon, I fear it may not be enough. Lord Phasus insists we shall succeed, and no, on se bavil o tom, že tohle to stačí, jakoby, aby ovládli ty pauny, ale rozhodně to nebude stačit na toho draka. A že Master Phaseus chtěl, aby uspěli. a new hand, are you? Have you some business with me? Tomu fakt mám dát, jo. Why? 'Tis an Arisen's. A on se diví, že to patřilo Eraisnovi. This is incredible. To je to úplně hotové, jo. But why do you possess such a thing? Where did you obtain it? No. Never mind. Ptal se, jak to, že to máme, kde jsme to vzali, ale že na tom nezáleží. All that matters is this. With this alone, I shall be able to craft a superior godsway, the finest of all created to date. Že s tímhle bude schopný udělat prostě pořádný godsway, pořádný talisman. Nejlepší ze všech. I must make haste that I might deliver it to Lord Phasus even a moment sooner. A že to chce dát Lordovi Vaseusovi co nejdřív. A to chceme spíš pro nás, But wait, no. I have not the worm's life crystals to restore it. Confound it all! Řekni mi o nich. You've not heard of them. They are formed of crystallized drop. It is a requisite naturally. Jo, tohle ty mám. Yes, I am Jo, ty doubtful that znám. Lord Phasus would lend. Oh, don't be ridiculous. Do you even understand what you are offering? But I suppose Lord Phasus is satisfied with the God's way as 'tis, you see. And as I can expect no support from him, you can expect little aid from me. Though I suppose 'twouldn't do to send you away entirely empty-handed. Now,
As I've said, worms' life crystals can only be obtained from drakes and their ilk. All the better if it happens to be a lesser dragon. You would be sold... OK. Tak ty máme, ne, ale asi ne u sebe teda. To musím běžet pro ně. Zpátky. Já nevím, taky pocit, jak kdybych kurva, jestli jsem to neměl dát někomu jinému, jestli jsem tady tím jako... Ale komu, že jo? Já jsem posílal vlastně i ten Pathfinder, takže... To víc řešit. Jo, takže my musíme ven. Ne, počkej, tamhle je východ. Nebudu nosit u sebe, teda doufám, že mi ještě nějaký zbyly. Ale já myslím, že jo. As a matter of fact, former Arisen appear to be plentiful in this world. Their wisdom and powers are hardly surprising, when one considers that they were once Arisen. I wonder if they were possessed of steadfast wills of their own. The world's changing. Not sure how much longer I can keep... Kurva, jak máme 13. Takže musíme sundat dráčka, přátelé. A to udělám velmi rád. It's tough, but complaining won't do any good. Always a pleasure. On nás to posílá tamhle, jo. Tak jdem. Ten má dobrou, no. Dost tak dobrou, ne. Wait for the new equipment coming. Is it too much to hope for a helping hand? What was it I had to do? Jo, to by se mi líbilo. Ono to jakoby, dá se tam využít, vejška, když skočím z vejšky, tak můžu jakoby rovnou jít do toho útoku, jak plesnu na zem. Ale jo, nebylo by to špatné. Tak jdeme správně, očky. Jo, jdeme. Our respective abilities are unique as well. Let us utilize our individual strengths wherever possible. Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favor. We must not let down our guard. I shan't allow any further harm to come to you.
Hovno. Takhle já můžu běhat po mapě? Rychle. No tak to je boží, ne? Na kopce to nejde tak rychle, jo, ale... Tak to je dobrý. Master, watch out! Ty vole. Well done. I would be glad of your assistance. Fall back, and I will heal you from the back. Wait. Focus. A moment of the decision may spill out. Yes, of course. I see it. Enemy slows. Perhaps we will tire them out. Just not give them a chance to recover. Focused attack will end this foe. Puste. Když no, já tě zvednu hned. I can do no less than service to the prisoner. Well said. I'll combine my magic with yours, that you might cast the spell more quickly. It seems we have enraged our foe. Might we not use the range of our advantage? This foe is nigh unstoppable when it is strong. We must do all we can to prevent it from losing its temper. How are we going to attack it without conquering it? The town's risen. We're under attack. Pojď na ten vylezu, ty svině, pojď, pojď. Vedle. Must make the most of this opportunity. Strike fast and true, and
and our quarry shall fall. Kurva. Vole. Rdech bausta. A on se má vylečil o ten grip. Jemu to nedělá vůbec nic. Je, on už je dead. Já to chápu. Nám to ukazuje život toho obra. Wait a moment. Well done. It seems we have enraged our Jsem staminu. Might we not use their rage to our advantage? A to bylo vedle. No víš, tak na nohách, když se náš. There is no cause for reconciliation. We need only be consistent. Now I understand. Our onslaught, and the behemoth soon topple. Strike fast and true, and our quarry shall fall. Ty vole, dobře. Tis done. Thank you, Arisen. I'm overjoyed to have completed the task my master set for me. I concur. Pěkný fight, pěkný. You. Come off it. Bylo zajímavé, jak to bylo najednou, ne? Ten fight. Grey fucky klub najednou. To byla prdel. To se mi líbí. Hobgoblin! We have no means of exploiting our enemy's weakness. Zvedáme. I could have done no better. Come, follow my example. Whatever 'tis you need, I shall gladly. You have my protection. Dobré. Ještě tady máme chlapce. We ought to consider this a lesson.
This is what befalls one who lets down their guard. Tak dohybujeme se. Já se zkusím použít to kladivo, abych doběhnu rychle dal. Jsem tě popové chlapče, viď, vole? Tak, už to mám zase nabitý, hele. Magics are at your disposal. Wait a moment. Right, send me out. Well fought, Arisen. Let us not get ahead of ourselves. The battle continues. Outstanding. Na něj, na něj, na něj. Tak, dáme si kemp, necháme si noc. I když vlastně to tam bude tam ta svině, tak počkej, tak radši ne. A fine place to harvest some ingredients. Shall we see if there's aught? Radši ne. Well, we've eaten our Hele, jiný útoky, ono to celý děláš prostě v té gildě, víš? V té tabulce, jak jsme vždycky. Tak tam prostě odemekáš a jakoby nic víc tam není, no. To nějaký svůj strom nemá. Hele, mně přijde právě, že ten Warrior dával jako třeba víc damage, než dával Fighter nebo Sparehand. A ono je to taky jak do jakého monstra, no. Víš, že jakoby, když budeš mít mága třeba na toho Fénixe zrovna, tak ty ohnivý útoky ty mu budou dávat víc, no. Teda na Fénixe, na toho Gryfa. Kam mi spadla? A třeba já mám mágy rád a hraju je spoustukrát, ale tady by mě moc mák nebavil. No hrozně dlouho trvá, než oni to vykastíte, takový... Tady by mě mage nebavil. Pokud to půjde. No oni nás tam posílali všichni, víš, jakoby všichni nás tam posílali, takže... Nazdar, Václav. Jak se máme? I trust we've all inspected our equipment.
Come, we've much to be getting on with. Feeling rested, I trust? Počkej, a tamhle je ten... Tamhle je drak. Yes. I would have preferred not to have to fight so soon, but at least I know I am up to the challenge. We must not let down our guard. Keep on them, Arisen, and I'll strike them down. A wise strategy. I will protect you. Tak pojďme nejdřív vyřešit tyhle. All creatures who know death cling to life. Ought we to pursue and eliminate the stragglers? Yes, Master. I shall hasten to your aid. A ty vlky jsem ale jakoby... No tady ty menší rychlí, tak to je špatný. Když mě přiběhnu, tak půjdu, ale jak je musím někde nahánět, tak je to v prdele. Nicely done. I merely did as duty demands. Splendid. Tak gotovo. Tak já si okořím to cigu, ať mám volný ruce a pojem na něj. To pak musíme vyzkoušet. Já jsem si u sebe nechal tenhle armor. Tak. A půjdeme na drakoni. Laptop bychom taky pak mohli použít, už to máme 3krát. Máme u sebe nějaký healy, to je pecka. Tady sluší víc, ne? Nejlepší. Kam jestli to není třeba poblíž nějaká pas nebo něco. Tak. Jdeme. Jdeme na něj, na chlapce.
Ono je to fakt různý, protože pak třeba, když jsme fightili s tím, nevím, třeba dneska v té jeskyni, tak tam jsme měli nějakýho, vole, velkýho sráče a toho jsme taky měli na pár hitů, víš? Ono to je prostě podle monstra, no. Hladil o Teonu, je to tak. Jo, viď? Jo. Počkej, ne, tady není. Very well. I shall return. Jo, ty jsme ji dali dneska. Takže nám to strce, ty svině. Ani musím vlastně. Dobře mi, no. To mi hýle. Už ho má venku. No jo, to už mu dává, vole. Zpátky ty svině. To mi dal koulema teď. Potřebuji rychle heal. To je ono. Pojďte mi na ten heal. Děkuju, super. When enraged, this creature is capable of calamitous strength. We ought not to provoke it. How are we going to attack it without conquering it? Now, while the heart is exposed.
staminu. No to pořád targetuje úplně do piči. Já nemám staminku teď. Ale už se blížíme, přátelé. Už se blížíme. Stamina. Zaspěl těma koulema. Au, ty vole. Ještě se trefil teď. Lezem, ne? Co děláš, kámo? Jej. Už půjde.
Tady máš. Byl tuhej, co pak? Ano, hrozně moc, ty vole. Má jich fakt hrozně. Ale tak to by měli ty draci. A když je někde poblíž balista, tak ho sundáš i třeba na 2 rány, jo. Ale tady žádný nebyl. A máme dost krystalů pro toho fréra. Tak, zajdu ještě tady zatím, když už jsme tu. As a matter of fact, curious thing. One of my former masters chose to hire only... It is clear to me that my fate is to aid you. Ah, but which dragon do you seek? Surely you do not ask of the so-called lesser dragon? 'Twas slain in Melve by your own hand, after all. If 'tis yet another dragon you seek, then perhaps you ought to search for it yourself. Your feet will guide you no less ably. My jsme po ní chtěli vidět, kde je nějaký lesser dragon. To ona nám neřekla, řekla, že máme hrát sami. Že naše nohy nám pomohou dalšího draka najít. To jste velmi hodná, paní. Nicméně máme dostatek materiálu, co jsme potřebovali. Takže já tady restnu ohně. A jdeme zpátky. Akorát bych šel v noci. Ať... Počkej, já musím vybít. Jak nás v noci napadnou. Surely the rest can wait till after we've examined our surroundings. I will protect you. We got them on the run. Tam zdrhá, ty vole? Tak ty chceš zdrhat? Ale no tak. Oni mě všechny zabijou, než se stačí prefekt. Teď si můžeme klidu sednout do kempu. Dobrá. Dobrá. Jo, je to dobrý. Co jako z filmové hlášky, hele. Celku dobrý. Má to pár takových jako debilních rozhodnutí, no. Jako herního designu a quest designu a tak. Ale jako, řekl bych, že to je dobrý. Treating us to victuals so toothsome wherever we go. Very true. I know just what you mean. No tak jak si to mám pamatovat, ty vole? Tak si tam dej normálně, vole, to, ne? Filmové lášky, to já si to nepamatuju, ne? Tak, pojď. Ty kam běžíš?
Jo, tady byl. I am honored to be called to your side, Arisen. Tady. Ten začátek je podle mě dost zábavný. Je to pak takový tálejší, když začneš mít první questy, že máš jít pro dopisy do hradu a dělat takový stealth mise, který moc jako ani stealth jako nejsou, ale je to v pohodě. To stamina mě občas sere. Má taky své muchky, ale je to fajn. Dark enough to warrant the use of your lantern. Not bad. Ty vole, dobrou mi dal teď. Já ho zasunuli do země, ty vole. What is it? What has happened to your magic? Kam to targetuješ? To hrozně baví chodit noci, protože to jsou fakt výborný řežby prostě. A více rychle XP ty klasy. Když takhle běháte v noci. No to prvního naleztě, no. It is rather narrow here. Be on your guard. Let us proceed with due caution. No nic, dáme si zrychlovač. Water is spilling through the cracks here. What could be the cause? I shan't allow any further harm to come to you. Není za co. Prepare yourself. Ty vole, co to je? This foe is best defeated swiftly. Left to its devices, it will summon a constant stream of spirits. Then let us spell it. Bonded servants will learn rest. Rally! Reinforcements have come to aid our foe!
most impressive, Master. We can ill afford to grow old. Our foe is not yet our time. That's exactly my time. The fire must be put out before our comrades. Not extinguish our lanterns, lest we summon it unwittingly. No a kde je ten parchant? Tyve, na to já se ale nedostanu nějak, sakra. Focus. A moment of the decision may spell our doom. I am well aware of the particulars. Krou. Or to welcome the beast that reveals us. Ale no tak. Then we know what must need to be done. I'm coming, Master! Defend the Arisen. Whatever 'tis you need, I shall gladly find. Tak jdeme v pohodě dál. On vždycky vyvolá monstra a potom klesne dolů. Ale ten je teda hrozně odolný. Poisoned? Čekaj, na to jsem tu měl přece ty lávičky, ne? A kde je Fred? Je tam. Pojď se stoupit, ty sráči. Teď nám hrozně chybí účešník, no. Ta zima mu dává jako mnohem víc než třeba rány z kladiva, jako. Ale teď mu dávají dobře, ale. No one can defend themselves when grappled like this. Ale vole. Master, I shall hasten to your aid. Falter not, and our foe shall soon be vanquished. I shall finish this. For the Arisen! I shan't let them harm you. Můžu se ho chytit? No, the Arisen has been poisoned. Teď leží. Teď do něj. To je ono. To je ono.
Z tohohle jsou vylen krystaly. A si můžeme vymaxovat kladivo, přátelé. Very nice. Nebo vymaxovat, na další úroveň. My knowledge from other worlds tells me that a forgotten riftstone lies near here. Shall I lead the way? Tak dobré. Ty vole, tak tohle byla dobrá výprava, co? Drak pěkně tady ten lič sráč. Konečně máme ty materiály, co jsme chtěli. The sky is radiant this night. I feel at peace to gaze upon it. Right you are. No, dobré. Hlavně ztratit trpělivost a pak jak dostal ten stagger, ty, jak to už to šlo. To už pak bylo krásně, jak jsem dal tím kladivem a vzal mu to skoro půlku HPček, ty, to bylo super. Na začátku vůbec, no, jak měl rezisty všechno. Jsme mu toho moc nedělali. Víš, tady ty jejich cesty, přátelé. Hluboká retardace občas, no. A curative ought to do the trick. There, Master! Fantastic! We have no means of exploiting our enemy's weakness. Zde pomáhá ten mráz úplně nejvíc. Taková mlha, no, to s kladivem, vole, se s tím blbě bojuje. That was hard won. What fails to destroy us only enhances our chances against future adversaries. Ah, now here's a surprise. Our collection grows. Interesting. I shall have to inform my own master of this. Mayhap you will think... Certainly, Arisen. How might I be of aid? To jdeme na něj. Běžíme do města už. Hang in there, Master. I'm coming to assist. Battle is to be avoided, I take it, Arisen. Tohle je fakt dobrý zrychlovač, ale ty vole. To je fakt dobrý skill. Then I shall remain by your side.
Či je to fakt jako o dost rychlejší. Now you've done it. All's going dark. When does my watch end? Stop that! This can't be how it ends. Tak se rovnou odpočinem. You can do this. I believe in you. I believe in you. The world's changing. Not sure how much. Shall we get some rest then? To this world I return, ready to put all I've learned to use. Tak výborně. Good morrow, everyone. Come, we've much to be getting on with. Ready to forge on? Počkej, já se nejdřív vylepším tu zbraň. My services don't come cheap. Keep mind. Tak. A teďkon, když to máme takhle, tak pak musíme zajít za tím borcem, co nám ho ještě vylepší, když ho máme takhle vymaxovaný. Jak se dneska dostáváme skrz všechny ty questy, tak tyjo, ještě jsme neměli furt čas na ten průzkum. A tak co? Aspoň progresujeme. A přitom vlastně ty fighty máme. Ale jako průzkum jsme moc ještě neudělali, že jsme objevili nějakou vyloženě novou oblast. Tak, tohle to teda donesem The so-called forbidden magic research lab tomu podezřelému týpkovi. Indeed. Kterýmu nevěřím nic. It is all very secretive. I wonder what the citizenry make of it. We shall await you here, Master. Myself. Počkej, co? Oni asi myslí pode mnou nebo nade mnou, co? Nebo... A nebo jsem úplně blbě, vole. Jo, jsem blbý, já jsem šel tím blbým vchodem. Počkej, anebo tam můžu možná projít tudy, hele.
No jasně. You've returned. Vrátil se. Have you obtained any worm's life? Máš nějaký krystaly? No jasně. You have. Máš. Úžasné. That is no small. To rozhodně nebylo jednoduchý sehnat. I must admit, I had not thought you much chance of success. Moc jsem nedoufal v to, že uspěješ. Yet here you are. A přesto si tady. A tohle. Přesně co potřebuji, abych dokončil svoji práci. I shan't delay. Come by again tomorrow. By then, I will have produced a God's way of unparalleled quality. A že máme přijít další den. Že budeme mít God's way úžasný kvality. Alright. Tak. Teďko můžeme zajít za tou holčinou na ten meč, ale já si myslím, že tam budeme muset něco udělat. Že budeme muset nějak namočit to kladivo do lávy, nebo něco takového prostě, no. Že bude chtít, aby jsme jí něco prostě donesli, ona pak řekne, aha, tak teď už to můžu udělat. To je už spoustu těch questů, no, že nestačí tam jenom počkat. Na začátku jo, ale pak jak už se člověk dostane dál, tak tam už jsou třeba nějaký píčoviny vždycky k tomu. Ox carts make for relatively safer travel. You're the one who brought that regalia sword here in the first. It's that fool apprentice of mine. I haven't seen her since yesterday. Borec říká, že neviděl tu svoji učenkyni od včerejška. Knowing her, she skipped off to the mountain base cave on Volcanic Island to try her. It's the only place with enough since you're the one who and bring her back in one piece. Máme jít pro ní, ona je někde v těch sopečných jezerech. Tak to jo, to rozhodně za ní jdeme. This might be worth a read. Let's have a look then. Jsme odpočatý, akorát bychom se tady asi měli vyložit, co? Měli jsme další ten upgrade, co? Hoy, no need to overthink it. You can change it on a Tohle je fakt výborný, no. Tohle je asi nejsilnější spell, co tam je.
whim. You've naught to lose, and you, well, got any findings to share? Pleasure doing business. Yeah, with you too. Tak, vyložíme si věci a jdeme jí najít. The world's changing. Not sure how much longer I can keep the... Open. It's tough, but do come again. Tak, ale ještě než zaběhnu za ní, ještě než půjdeme za ní, tak si chci vyupgradit to kladivo. Jenomže to ty vole zase teď si vzpomenu, kde to kurva bylo. Tady, už vím. Už vím. Počkej, tohle je blbá cesta. Oni nám totiž psali, že ta zbraň musí být vylepšená na max, aby se to pak zlepšilo tam s těma krystalama. Píči vole, kde byl ten jejich posranej? Ta barvírna. Well met. May have I'll treat myself to a slim pickings of legs. Dáme. Come on, have a look. Cannot seem to place That is a slippery beast on the top of the hill. And precious little time. Now here's a welcome sight. All this worry giving me a lucky bastard. If I could, I'd never leave. Tudy je to k němu. You're welcome to take whatever you like from my pack, Master. I'd gladly see you put what I find to good use.
Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favor. Oh, pardon. Since times of... Remember, draconic blood flows through the veins. Jo, my potřebujeme 15 a máme jenom 13. Oh shit. Oh shit. Of lesser drakes as well. Then I bid ye farewell. As a matter of fact, have you always Tak pursued to je your current smůla. vocation? No nic, a kam za ní jdeme vlastně? Tamhle, jo. Over the course of your Tady nemusíme běžet jak se tam potneme. journey with the Arisen. We seem to have arrived without issue. But are we safe here? Ježíš, teď se zase zorientovat, vole. Jo, my potřebujeme teda doleva. Ale tady odsaď pojede Oxcar. Počkej, to jsem zvědavý. Zpátky do Vermontu nebo jede tam zase dál? This ox cart's bound for the check. Can't set off till I've had my due. Tak to nic. Ale tak já použiju tohle, co? Počkat. Tady jsou jako 3, jo. Tak to se pak příště musíme sebrat.
Počkej, já se tam tudy nedostanu. This strikes me as a place of import. We shall have occasion to return here. Mayhap we will know what needs to be done in time. Ty vole, tady se zase budu motat dokola, nezlobte mě. To budu muset fakt celý obejít odsud, jo. A je to časově omezený quest? Ne, není. Do piči, počkej ještě. Proč jsme měli tady ikonu? Jakože můžeme jít tudy? Tím Flambearer Palace? Viděli jste to? Jo, ne, to nám jenom ukazuje jakoby takhle všechny. Jo, jasně, chápu. No a když se můžeme dostat přes tu bránu. A dostaneme se s tím Godswayem. Těle to bych měl zkusit, abych si to tady vole teďkon zbytečně neprodloužil. Co? Ano, to přebíhání tam a zpátky, to je takový nešikovný to. The world's changing. Not sure how much longer. We must rest. Though the... I feel refreshed and ready for a new day. Takže. Já doufám, že mi řekne, no víš, ještě musíš počkat ještě pár dní, bude mi to trvat díl. Materials, eh? I shan't deny. They have their uses. Tak to nezdraví, Václave, tak to nezdraví. If that is your destination, we cannot follow. But know that your return is eagerly Jo, awaited. ten, proto za něm už jdu, no. A třeba nás to pustí přes tu bránu, ty vole, velkou.
Oh, it is finished. No, je to hotovo. The result is even more sublime than I'd hoped. Je to ještě hezčí, než jsem čekal. I must deliver it to Lord Faces. Musím to doručit hned. Though, mayhap. Now, I cannot leave this in your hands. I may not be fleet of foot, but only I can do this. Wait, I've changed my mind. You take it. No, tak to si musíme přeložit. My jsme tam přišli, jo, to jsem vám překladal. On pak říkal, tak, no ale asi to nemůžu svěřit tobě, to bych se měl postarat já, o to se postarám já. A zjevil se ten Pathfinder, změnil mu myšlenky asi, on teď říká, no, vlastně jsem se rozmyslel, vem si to ty. Deliver the blade to Lord Face. Dej ho Lordovi Fázeusovi. Go now, make haste for Moonglint Tower. There your journey will come to an end, one way or another. A posílá nás do nějaký věže, a že tam naše cesta skončí. Buď jednou nebo druhou cestou. Ah, that's right. I must fetch those papers. Do be quick. I fear my time. Tak, Fazeus to bude takový ten zlej sráč, ale to my teď dělat ještě nebudeme, na to máme času dost. Co znamenají tyhle ty vole ty ikony u toho, ta modrá nebo ta? Ty ruce u toho, co to prostě je? No, a jak se jako dostat za tohle, co? Možná, že už tou bránou fakt projdem. Já to jdu zkusit. I should very much like to rejoin you, Master. Tak, počkej. A tam teda jdeme zase do toho paláce, ne? Jo. Já tu hlavní cestu tam prostě. Ale možný, že ne, že na tu bránu potřebujeme něco jiného. No. Zase mi nechce jako věřit, že jsme museli celou mapu obíhat, jo. Výborně. Takže jsme museli progresnout v hlavním story, aby se nám otevřeli. A když se je otevřel von tou hlukou, tak já si je můžu otevřít tím mečem. Úplně v pohodě. Jasně. To jsem rád, že to chápem.
Otvírají. With a fairy stone in hand, we can travel wheresoever we please. Ty vole. To think it slept beneath the sea all this time. Indeed. And where is it bound, I wonder? I only pray it steers clear of settlements and causes no destruction. Ty vole, to já tam musím jít, ne? To je masakr, to já tam ale musím jít teďkon. To já nemůžu ignorovat, že jo? Takže počkej, nabíjíme hezky náš, vole, náš urychlovač. Very well. I shall return. Hello man, very good, very good. Co tohle bylo zase? Do prdele. I will protect you. Look out, Arisen! We're under attack! Mezitím v Battle Coast. What is that? It cannot be. Lord Phases. 'Tis not a foe to be faced by those hoping to see the morrow. Mine's not the stone puppet then. We move. No. I'm simply to deliver him to the tower, eh? Suppose I ought to have expected a catch. My word! What is that? Yon statue appears to be pursuing Lord Phases. At last, it all becomes clear.
To je masakr. Počkej, nemohl jsem jít tady po tom pobřeží? Jo, nemohl. Then I shall remain by your side. Let us attack with the full sum of our strength. We must try to delay its course by any means. By your leave. Look out, Arisen! We're under attack! Plenty of places our feet might find purchase on its hulking frame. And, as fortune would have it, cliffs extend on either side. Shall we try jumping down on it from on high? Understood. Hold fast, Arisen! I will be with you in but a moment. No tak, ty vole. Já mám něco na staminu. Very well. I shall return. A kde je Nora? A kde mám tu Noru?
Czech Republic, man. What about you? I shan't allow any further harm to come to you. Nastaráme znova. Dáme to znova. Seems to me there are plenty of places our feet might find purchase on its hulking frame. And, as fortune would have it, cliffs extend on either side. Shall we try jumping down on it from on high? By your leave. I shan't allow any further harm to come to you. We're under attack! Whatever it is you need, I shall gladly oblige. Hej, co děláš? Na ten žebřík, prosím tě. Co? The encampment is all but destroyed. Its ruinous march could not be allowed to continue. Caught you. You'll be all right now. Hold fast, Arisen. I will be with you in but a moment. Už ta stamina půjde, jak mě proudí u toho, ty krávo. Jsem nějaký přetížený? Ne. Tak o co jde do piče?
Ne. No nic. To je škoda, že tady je prostě jenom jeden safe, no. Já bych si to radši načet od začátku, co jsme tam byli s ním, že jo. Ale bohužel. A nebo myslíte, že ho můžu sundat takým tím šípem, co mám u sebe? To asi ne. Já musím prostě vymlátit tady ty... Ale já to vlastně můžu udělat takhle. Pravda. My to můžeme udělat, že si můžeme sejnout od posledního odpočinku v hospodě. Protože tohle mi přijde jakoby takový dobrý, chci to udělat prostě správně, jo. Nechci to posrat. Je to i trošku jinou kombinaci těch pounů. No a chtělo by to i vylepšit to kladivo, hele. Takže než půjdeme tam, jo. Počkej, já se jenom podívám, jo. Takže já se zaběhnu pro ten meč a pak půjdeme asi ještě na nějakýho dráčka. Ať můžeme... Ještě bych asi udělal pár věcí, no, než půjdeme tady na to. Tak, no jasně, no, ta Nora tam prostě nějak jako zařvala, no. Počkej, ale ani tady? Jo, tady je už. Tady je. Dobrý, ale. Takže jdem si to vyzvednout. Mayhap you will think this a trifle, but I find these former arisen rather fascinating. Their wisdom and powers are hardly surprising when one considers that navíc tohle není úplně nejlepší zbraň na to ničení těch kolíků toho. U toho obratu bych chtěl spíš nějaký ty vole malý kladívko třeba. Každopádně pak půjdeme teda ještě někam zpátky a zkusíme najít nějakého draka ještě. Tak, aby jsme mohli zajít za tím Svenem do toho paláce. Říct mu, co je nového. Jasný, Michael, díky za společnost. Zítra nakoukej, určitě bude záznamík. I must deliver it to Lord Faces. Jak? Tohle to s tím sachařem taky uděláme. Tam to je hustý, tak chci, aby jsme ještě pár věcí dokončili, než tam půjdeme. Já chci zkusit zničit co nejdřív, než dojde, jakoby, aby to zničil co nejméně. Shall we go where we are bid? Pray, allow me to show you the way. You have our gratitude. Lead the way. Might as well hang about. I'm in no rush. I've got to focus. Fancy a gander? Oft we forget the value of a moment's contemplation.
Výborná práce. What do you want? Ještě počkej, já se podívám, kde vlastně ten typek... Jo, tak to bude z Checktownu rozhodně blíž. This ox cart's back can't let you on till you've paid. The so-called Forbidden Magic Research Lab appears to have been constructed rather recently. Indeed. And the researchers employed there are as tight-lipped as they come. 'Tis all very secretive. I wonder what the citizenry make of it. You trying to piss Think me you off? stand a chance? I shan't allow any further harm to come to you. Well done. Oni zase rozbili ten vůd, vole. That was well fought. There's no one standing who might say otherwise. I knew that I could count upon your strength. Ale jsme blízko, takže v pohodě. Master, I found a campsite near here while I was journeying beyond the rift. Shall I take us there now? Pray, follow me. I know the way, so there's no chance of our getting lost. This looks great. And I take the rest. Oi! Hold it! Pray, follow me. The enemy is upon us. Arms at the ready. The fault is mine. I was not vigilant enough. Understood. I cannot fault your prowess. I merely did as duty demands. Well said. I'll combine my magic with yours, that you might cast the spell more quickly. All creatures who know death cling to life. Ought we to pursue and eliminate the stragglers? Pray, send help! We need reinforcements! Battle is to be avoided, I take it, Arisen. Let us defer to the Arisen. Right you are. Do not test me. Tak, musíme přes den, aby ten sochař tam neměl těch monster kolem hodně. Good morrow, everyone. Come, we've much to be getting on with. Feeling rested, I trust? Pray, allow me to open yon chest. Blighter. You keep your blighter. You have my protection.
give up. This only ends one way. Dobre. No, za chvíli máme Max Warriora. Let's go. As a matter of fact, oft do we call on you to carry the burdens we cannot. I must thank you. Your toil keeps me light on my feet. Materials, eh? I shan't deny, they have their uses. We've no cause to visit a campsite as yet, methinks. We shall be ill prepared for battle if we rest overmuch. Then I shall remain by your side. Arisen, are you all right? There you are. I was wondering when you'd show. Now, are you ready to aid me in sketching that griffin? Takže jsme připraveni mu pomoct. No tak jistě. On chce vidět fight s Griffem, aby z toho mohl dělat sochu. Marvelous. Up we go then. Let us accompany Sir Fulvio and face this griffin. We ought to follow close behind. Positively splendid. We must bring this griffin low. We have no means of exploiting our enemy's weakness. Well done. Já si tu staminu nedoplním, když jsem na něm? Doplním, ale musím stát v klidu.
I suppose that will have to do. I'll have to use my imagination for the finer details, I fear. But it should turn out well, all the same. Jasně, lepší by to bylo, kdybychom měli tu medúzi hlavu a prostě ho zmrazili, no, mně to je jasný. Ale to jsem ještě nějak nenašel. Já když jsem měl tyho sochy, vole, před tím obchodem, tak nějaký jako bližší detaily ani jako on moc udělat neumí. Jsou taky spíš splácadiny, vole. Dobrá. Tis really coming down. Take heart. The worst it can do is drench our equipment. Co pak je asi tady, co? Asi to půjdu zjistit. Whatever 'tis you need, I shall gladly oblige. Better than that. Jaký vlky sedem. Běžíme! Battle is best avoided here. Draka potřebujeme potkat. Chceme nafarmit krystaly. Hele. Tohle je taky dobrý. One of our number is unconscious. No harm shall Focus your attacks. Strike fast and true, and our quarry shall fall. Of course. Ty vole, to jelo mrdu. Focus. A moment of decision will spell our doom. I see it now. Hele, jsem si říkal, jestli jí to jde useknout. A jde to useknout, ty vole. Ale to je jenom disky, no. Ty já jsem chvíli počkat.
any further harm to come to you. I did my best to match your skill, Master. Dobře. Tak, počkej. Se zorientuju. Jo. Na hlavní cestu chceme. Ty vole, tam se zase nebudeme moc dostat, ale... I see our goal has changed. I would not presume to direct our course, but do let me know if you require a guide. The Arisen decides our path. We have but to follow. Venom harpies! Avoid their venom at all costs! Oh. Take care. We know not what peril this place Ty krávo. Halo, může to mít pomoc jednotko do píče. Ne. Nemůžu. Na ně. This should help. Ten poison by to chtělo vyléčit. Dare I say it? We trounced our foe, well and true. Overconfidence is an enemy in and of itself. Sekre. Let us instead strive to better ourselves with every battle. Nevadí. I can scarcely see a thing in this map. Zvládneme s tím. I see no way forward. We'd best turn back. 'Tis a common enough setback. We'll find a way. No! The prison has been poisoned! I wonder how Sir Tholio's sculpture is coming along. Mayhap 'twould behoove us to pay him a visit. Kam se to bude nějaká větší jeskyňka? I believe I can guide you to the person in question. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Mind the rain, Master. The weather may yet turn fierce. I shan't let them harm you.
Jsme na hlavní cestě. Výborně. Certainly arisen. How might I be of aid? A běžíme. Have you taken leave of your senses, Arisen? Pojď nara. Hang in there, Master. I am coming to assist. Oh. Well met, sir. Need a room for the night? We must rest, though the sun is still. Ox carts make for relatively safer travel. Walking everywhere is certainly tiring. This ox cart's bound for Back Batal. Want on, you'll need to pay up then. So, you seek to enter. Go on through. No díky. Zkusíme zase toho borce? To tady nahoře nepřijímá ty návštěvy, jestli už se něco změnilo? I don't believe I had any. Be gone! I have no hospitality to extend toward one. Se nezměnilo. Need anything? To make hay while the sun shines. Always got to be in the thick of things, me. I swear I've never slept better. Tak víte, co já udělám, jo? Welcome, sir. If you think me a liar, then buy something and see the truth. Ah, I see you desire one of my masterpieces. Very well. Já to nemám s sebou, jo. A nebo to nejde. Many thanks to you. No, ale je to tady.
Welcome. If you think me a liar, then buy something and see. Ah, I see you desire one of my masterpieces. Very well. Ale fakt to nejde. Sakra, já jsem chtěl nakonovat ten meč od něj. A čekal jsem, že budu moct udělat třeba nějaký šmelo v tom příběhu. Ale nejde to. Nejde to. Není tu. Tohle bych si mohl naklonovat. Unmaking arrow. I shall have your order crafted in good time. A little patience. The creation of a masterpiece takes time, sir. Tak, Firestone si koupím rozhodně. Pray. Gálky taky. Do not rush me. Hope to see you again. Our packs are heavier and our purses far lighter. An investment made for safer travels can hardly be called extravagant. Jo, to FPSka mě tady bolí, ty vole. A kde je ta gilda? Jo, tak. Welcome, sir, after all. 'Tis folly to linger on a... To je furt lepší tohle. To taky ani nic moc, vole, ale jako, že by to byly nějaký úplně special ty útoky, jo. To si vemem. Tohle to jsme chtěli, přesně tak. single vocation when they're always a pleasure. Pleasure. Always a pleasure. Tak, dobře. Dobře. Tak mohli bychom se... No tady ještě něco je, ale to je jenom jakoby, to jsou jenom cesty. Ale možná bych to měl prozkoumat do píče. Materials, eh? I shan't deny.
Třeba tam najdu dráčka. Počkej, ale tady už jsem byl. Počkej, Ancient Battleground. Počkej, tam jsme chtěli jít. Tam si vzpomínám, že tady jsme jak byli. A já jsem se vracel kvůli tmě nebo kvůli něčemu. Sem chceme jít. Methinks we could move this boulder if we work together. Would anyone care to push? I espy a hobgoblin. I shan't allow any further harm to come to you. My thanks, sir. For you. Ano, oběd jsme potřebovali. Ale tak jestli jdeme na místo, který se jmenuje Ancient Battleground, tak co jsme šli v noci, ty vole. Master, I vow to weigh my every word Boris. before speaking, and when in doubt I shall hold my tongue. No ten je od Capcomu, ne. I can't imagine we're in need of a campsite just now. Let us return once we've grown tired from our labors. No, jsi šla vyčurat do křoví, nebo co? We have found you can count on me to fly to your aid in your hour of... Tak co, půjdeme do Ancient Battleground v noci? To by mohl být fun, ne? Když to je antický, vole, bitevní místo, tak tam to bude určitě hustý. Tak, dáme si chálečku pořádnou. Not like a feast to get you ready for bed. Good sleep is the key to a good adventure. Mě děsí ty srnky. Tam je drak.
Let us try for the same result with our next attack. I shall not fail. Would you mind coming over here? A kurwa. It seems we have enraged our foe. Yeah. It's hard to close contact. Stilling its pulse is no mean feat, but it can be done. Now, while the heart is exposed, it is a foe worthy of caution. Not to say our best. I understand. What is it? What has happened to your magic? A kurwa. You are in need of healing. Allow me. Wait a moment. A máme po balistovi. I'll combine my magic with yours, that you might cast the spell more quickly. Careful now. This foe can make allies of us pawns. We cannot afford to fall prey to such attacks. Naomi. Together now, the attack has won. Strike fast and true, and our quarry shall fall. Understood. Heart is hungry. It's not his chance to strike it. Pěkně. Díky za savaskury. Let's prepare ourselves for a prolonged battle. This foe boasts Jestli u toho Warriora líbí, že si udrží jako fakt vysoký health většinou. To je prostě tank jak silně. I shan't let them fall.
šlupka, vole. Look out, Arisen! We're under attack! Oh. Whatever it is you need, I'm glad you're alive. Oh. No, potřebuji něco na healing. Pojďte heal, pojďte heal, pojďte heal, pojďte heal. Potřebuji heal. No. To byla doba, ty vole. Můžu to udělat znovu? Nemůžu nic dělat. Nemůžu nic dělat. Ne, ty svině! Pojď, Noro! I am saved. Thank you, Arisen. You would do well, fall back, and I will heal you with my magic. Hold right there.
Proč jdeš furt nahoru, ty zmrde? I am sorry. Stand firm. You are not alone. Whatever 'tis you need, I shall gladly. Close to the head will send the smoke. Ne? Tak já vám čekáme na oživení, jo, ale ty vole, nechtěl jsem je plejtvat. Ale asi budu muset. Tyba, tenhle byl jako zlej. Ale sral se to až těch potom posledních 2 fází, jinak to bylo celkem v pohodě. Šel nám i celkem rychle, ale pak ty vole se to zaseklo prostě, no. Ale dobrý. Řekl bych, že dobré. Až na ty 2 fáze, no, to bylo ser. Fearsome foe awaits. We would do well to retreat. Let us trust in the Arisen's judgment. No tamhle máme oheň. Já potřebuji jednotku jako dát dokupy. Phantoms are upon us. I knew you would prevail, Master. We can ill afford to grow overconfident. Our foe is not yet routed. I shan't allow any further harm. Aught fell from the beast that it breathed itself. That was superb. Já jenom koukám po okolí, aby nás tady nenapadl žádný další sráč. No a tak on teda asi dáme den, ne? Že tady to chceme prozkoumat, tak ať jako tu něco vidíme. Ať víme, co vůbec zkoumáme. No, takovýhle kus masíčka jsem tam ještě neviděl. Ty vole. Jak bylo hezky prorostlý, to musela být mňaminka. What say we settle our stomachs with a few hours sleep? Good sleep is the key to a good adventure. Tak, zasloužený odpočinek.
cannot break it from this side. Really now? Someone help me! Someone is being attacked, Master. Perhaps you ought to intervene. I quite agree. One of us has been poisoned. A friendly face at last. I cannot. If I might be so bold as to impose upon you again, would you be willing to accompany me to the cenotaph and safeguard me from harm? Ne, vůbec. I fear there are none else to whom I can turn. Ne, sorry. Vyliš se prdel, kamaráde. Escort mise jsou nuda z prdele a je to k ničemu. Promiň. Ani náhodou. Over here, if you please. Ale to vypadalo masivně, ty vole, co? To vypadá masivně, vole. I shan't let them harm you. Unlucky. Jenom staminu. This foe is drawn to women as a moth to a flame. Such single-mindedness makes our enemy predictable, but not necessarily easier to counter. It seems we have enraged their foe. Might we not use their rage to our advantage? Of course. Poison is the nastiest. Must make the most of this. A focused attack or end this foe. Dobře, děkujeme. No počkej, ale to jsme se vrátili takhle sem, to my nechcem. Počkej, tak možná jenom takhle, ať se nám to nepojí ta cesta, ať víme, že jsme to prošli. Výborně. Level 40, přátelé, let's go. Let's go. We ought to keep watch. Pray, sir, won't you accompany me to the cenotaph? No. I beg of you, without... My curative magics are at your disposal. Wait a moment. Počkej, ale bez něj se tam nedostaneme, nebo... Nedostaneme, jenom musíme jít...
Tak asi, vole, to teda přijmem, protože u nás to možná veme. Certainly arisen. How might I be of aid? Pray, sir, won't you? Oh, thank you. We are to escort our charge to the Senator. Shall we be on our way? Pray, allow me to show you the way. A guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Methinks this can only be destroyed from the other side. I'm not altogether happy with this. Visibility is poor here. Be wary of enemies lying in it. Yes, master. I shall hasten to your aid. To nám to nějak takhle. These fiends are only truly defeated when their skulls are smashed beyond repair. One of us has been down since time. Ale. The battle continues. That was certainly worthwhile. A flawless execution. Let us aim for greater precision with our next attempt. To je třeba zajímavý místo. To jsem rád, že jsme šli rozkoumat. This is a powerful weapon. A single bolt loosed from it would carry tremendous lethal force. When better to use this but in the midst of battle? One can see far to the distance. Pojďme ho otestovat. We are alone here, methinks. Perhaps we might stop a moment and find our bearings. Right you are. Battle is upon us. Poison is a nasty affliction. You are in need of healing. Allow me. Wait right there. It is hard to find my footing in this darkness.
Ty vole, tak on mi zdrhne, jo. No, tak si to vyběhneme znova ten kopec. Počkej. Pojď, frére, pojď. A co tady dělá ten meč? Aught fell from the beast as it breathed its last. Pojď. We've little need for a campsite at present. 'Tis enough to make camp only when the need arises. Hej, tak je moje ale nebo já nevím. How are we to get through this door? Já tohle je strašně zajímavý místo, ale fakt. A treasure chest. Shall we see if we can't make our way over to it? One of us has been doused in slime. Čili máme toho typka. No, seru na něj, to je skoro, jestli se ho prostě dobil. Fall back, and I will deal you with my magics.
Tak, jdeme zpátky. Ours is a party of women, by and large. And yet, no two of us are the same. I see a ladder yonder, but we can't reach it from here. We'll have to get up there and drop it down. Skeletons, there! One of us must be doused in slime. You have my protection. A tady je borec. That was well fought. There's no one standing who might say otherwise. We mustn't allow ourselves to become complacent. Take each trial as it comes. Mayhap you will think this a trifle, but I did not take to being a mage straight away. It was some time before I managed to wrangle my spells under control. Now I bear the title of sorcerer. If a foe needs magical retribution, pray look to me to dispense it. Už nejde s náma, vole. Tipku. Protože jsme šli špatně. Aha. Tak moje chyba. Having more of these to hand ought serve us well in battle. Let us take care when and how we put them to use. I can scarce... Oh, it wasn't an easy journey, but here we are at last. Že to nebyla jednoduchá cesta, ale nakonec jsme tu. All that remains is to ring the bell. I only pray it works. A že jediné, co chybí, je zazvonit na zvon? Že se jdou a že jako se modlí, ať to funguje. Hovno, že by mě první mé quest, že někoho někam vedem, že by byl zajímavý? A co se má stát jako? That should do it, eh? Aught seems to be well. My humblest thanks, sir. I swear I'll never shirk this sacred duty again. I'd fain reward you for your aid. Heaven knows you've earned it. Oh, perhaps you'd accept this key for your troubles. I happened upon it on our way here. I suppose it must unlock something on this battleground, though I confess I know not what. Dal nám nějaký klíč za odměnu.
že by to mělo odemykat něco tady na tom bojišti, i když neví co. OK. Tak jo, já si jenom prolet, přátelé. Hned jsem tu. Hned jsem tu. Tak to musíme najít, co to odemyká. To mě zajímá. Still, surely it must be grand, as the key is of such ornate make. That was certainly worthwhile. An achievement to be proud of. 'Tis vital that we rest and regain our strength before moving on. I wonder how Sir Fulvia's sculpture is coming along. Mayhap 'twould behoove us to pay him a visit. If you would be so kind as to follow me, I shall take you to the one you seek. Makeshift vault key. A guide is most welcome. Now My we jsme shall byli lose někde our v way. nějakým vaultu, ne? Ty vole, ale jako... Moc si nespomínám kde, jako. Počkej, cože zazvonil na ten... Na ten zvonec, tak to jako... Co s tím? Very well. I shall return. This ladder looks sturdy enough to climb. We ought to put it to good use. Vypadá vás to, co mě? We've an opening. Focus your attacks. Strike fast, this shrew, and our Já quarry jsem shall chtěl na fall. kole.
seem to have enraged our foe. Might we not use their rage to our advantage? By your leave. Black Matter jsme dostali nový kladivo, ty vole. Akorát, že to je úplně to samé, co máme. Jenom my máme ještě to elektrický navíc. It is hard to find my footing in this darkness. Arrows would be a glad find, if any among our numbers wielded a bow. You never know. We might find a use for them. World Sand Cave. Halo, je někdo doma? Jde tady to rozbít? Nejde. Why are you doing this, Arisen? Sorry, Nora, promiň. Síla zvyku. Jaký moc velký ticho tady v té jeskyni, co? As a matter of fact, curious thing. One of my former masters chose. I'd sooner not battle those with whom we have no quarrel. Yet if they mean us harm, we can but defend ourselves. Right you are. Avoid flame at any cost, Arisen. You have been doused in oil. Certainly, Arisen. How might I be of aid? This seems a decent spot for a campsite. Surely a rest can wait till after we've examined our surroundings. Really now, what are you doing? You ought not to be so careless. I shan't allow any further harm to come to you. Meersmith. You truly are formidable, Arisen. Now, what might that be? We ought to take a closer look. Ah, now here's a surprise. Our collection grows. Interesting. I shall have to inform my own master of this. Ponechám na nich tady ty duchy, to je fakt pro nás vaprus. Whatever 'tis you need, I shall gladly oblige.
Tady je to obrovský úplně. We are to retreat then? A to je furt ta tajná chodba, kterou jsme objevili. A tady je co? U toho Warriora je super, že i když máte těch fightů hodně, tak si pořád držíte prostě vysoký HPčka. To je bomba. Že není tak často nutnost dělat ty kempy a odpočívat. To je fakt jako výhoda. Nicely done. I can do no less in service to the Arisen. Well said. Take that! Tak jo, to by bylo. Tak, takže to víme, kam vedlo, super. Teď můžeme jít pokračovat tady. Have you a different destination in mind, Master? To mám rád, že se nám to podařilo. Very Teď well. děláme pořádný průzkum, ne? I shall follow your lead instead. Protože my už jsme na tom místě byli, na tom Ancient Battlegroundu. A já jsem nějak prostě běžel kvůli questu, nebo něco jsme řešili. Jo, myslím, že jsme hledali toho kluka přes ty s těma lístkama, vole, modrejma, svítivejma. A říkal jsem, že tam musíme vrátit a úplně jsem na to zapomněl. Tak dneska je na to ten čas aspoň. I dare say we could sell this for a fair amount of gold. Whether or not we make the sale is for the Arisen to decide. Yes, Master. I shall hasten to your aid. Jen pojďte ke mně, pojďte. Aught fell from the beast as it breathed its last. No tohle bylo určitě jediný místo, kde je ten White Cobble, ne? Nebo jakože jedno z mála míst třeba. It is hard to find my footing in this darkness. Pray, follow me. Počkej, a ještě... Co tady je ten vykřičník? To nevím. A ještě se chci podívat. Following along, I trust. Take care not to lose sight of me. Či tady jsme už byli? To je dobrý, všichni za mnou? Mě zajímalo, co byl ten vykřičník, možná ta truhla, jenom se to jako označilo. Never mind.
You're welcome to take whatever you like from my pack, Master. I'd gladly see you put what I find to good use. Yes. Here we go again. Fight. To arms. Understood. I'll combine my magic with yours, that you might pass the spell more quickly. Now, we attack as one. Strike fast and true, and our quarry shall fall. Of course. I will protect you. Shrine corridor, jo. Would that such tranquility could last. True enough. To je zajímavý to. To jsem nečekal, že to bude jednak takhle velký. This might be worth a read. Let's have a look then. Ode to the Sphinx. O Sphinx. Nic jako smysluplného, co bych vám překládal. O nějaký Sphinxe, vole. Okay. Another dogged adventurer come to take my life. Že další dobrodruh mi přišel vzít život. What the fuck? Many have tried. Spoustu to zkoušelo. All have failed. A jak vidíš, všichni I'd selhali. abandon any such fool ideas if I were you. Veškerý tady ty nápady bych, vole, jako vysral bych se na to. Na ti neskoušíme ublížit. Ty vole, to je hustý. Tohle je ta Sphinx, teda to, co jsme teď četli, jo. No jasně, tam je napsané, že to je jméno, jasný. Husté, ty vole, to je strašně zajímavá postava. Tak to mě dostalo, tohle to jsem nečekal. Já jsem čekal nějaký poklad, nebo nějakýho třeba bose, nějakýho velkého třeba rytíře, nebo něco, ale tohle? Já doufám, že s ní nebudu muset bojovat, to vypadá fakt jako zajímavě. I když to mohl být jako hustý fight. After all, that which is won by brute force is apt to be lost to the same. Perhaps I might interest you in a game of wits instead. A že nás chce jako radši vyzvat na hru rozumu? I set before you a simple task. Solve my riddles to satisfaction. A že před nás dává jednu úlohu, ať složíme ty její jakoby hádanky. Should your answers please me, I will bestow upon you the contents of yon chests. I trust I have your attention. A že když nás
když jí naše odpovědi potěší, tak nám dá něco z těch druhá. If so, take your place and we shall begin. The Sphinx's riddles are designed to baffle and confuse. I fear we pawns can be of little aid here, Master. The decision is yours, Arisen. I trust in your judgment. To je zajímavý jako svině. Fear not the plunge into the unknown. If so, take your place and we shall begin. Víš, tak asi jdeme na to. Hádanky, ty krávo, na to já moc dobrý nejsem. Můžu to uložit? Nemůžu. No bez toho to asi otvírat nebudu. No tak ano. Tak hádanky, z toho ten nadšený nejsem. Your resolve is commendable. The fool beholds a sage in the mirror. The sage a fool. Which is it you see, I wonder? Ty krávo, to ani nebudu vědět, jak vám mám překládat, vole. Jenom co je? Co je sage? Sage překlad. Šalvěj. What? Že blázen spatří šalvěj v zrcadle. To je asi špatný, ale překlad, co? Šalvěj, hlupák. Co vidíš ty? No tak to si děláš prdel, co to je za vole halus. Jo ne, dobrý, tak to bylo jenom jakoby úvod, prostě co nám řekla za divnou větu. Tak jo, tak hádanka očí. Our eyes are our allies, yet oft do they betray, for eyes tell lies. So I advise, and thence do lead astray. Že oči jsou naši přátelé, ale občas nás můžou zradit, protože oči říkají lži. A proto radím, ať jakoby lead astray, nevím, vole, co ti myslí. Že se máme jakoby, že máme odvrátit zrak, nebo spolíhat na něco jiného, nebo... Yet, how will your eyes advise you? Venture through yonder door and retrieve that which is of greatest value. A já už to chápu, to nebudou hádanky jakože, vole, slovní, díky bohu. To bude jako, že budeme řešit něco jako ve hře. Jo, super, tak jo, tak to zní lépe. Tak a ještě říká, jak nám naše oči poradí. Máme jít skrz ty dveře a získat to, co má největší váhu, jakoby hodnotu. To je zajímavý, tak jdem. I have been waiting for you, Arisen. You have my protection. Then I shall remain by your side. We've got goblins! We have no need of exploiting our enemy's weakness. The Arisen has been torched. Quick, douse the flames!
enemy slows, perhaps we can buy him out. We must not give him a chance to recover. Strike fast and true, and our quarry shall fall. If we're to have any hope of victory, we must employ every tool and tactic at our disposal. Yes, of course. I see it now. Bear in mind that the Whigs will seek out women with unwavering persistence. Such single-mindedness makes our enemy predictable, but not necessarily easy to counter. I'll save you. Go where your help is needed. It seems we have enraged our foe. Might we not use their rage to our advantage? Zvedáme, zvedáme. First and foremost, we'll want to knock it off balance. It will prove a much easier target when lying prone. This battle will demand all our strength. We must stand together if we are to seize victory. We could obtain some rare materials here, if it pleases you, Master. Well spotted. Shall we see what we can find? Hmm? It seems I've collected a few too many things. Perhaps I ought to be more selective in future. Whatever 'tis you need, I shall gladly oblige. Kdyby si moc přáli sem jít. Danger might be out anywhere. Wear every shadow. And mind the ceiling. All things considered, I suspect that is something best left alone. Indeed. One never can be too cautious. To jsem přehlíd. This is no... Ceiling file. Co to je? Že můžeme spolknout lidi, jo? What? Že můžeme potom lehce nést, jako třeba z vězení, nebo takhle? To je zvláštní. Ordinary vessel.
I wonder what is intended to hold. It could prove quite useful. We ought to investigate it, find out what it can do. Jo, tohle je nahoru, tak já se podívám sám teda. Here we go again. We fight. To arms. Violin. Well done, master. Any further harm to come to you. To všechno jako? Dare I say it? We trounced our foe, well and true. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every battle. Let me get that. No, ale to jako asi jsme neskončili, ne, ty vole. Já jsem čekal jako hádanku, ale tohle není jako moc hádanka, vole. A nebo, počkej. A nebo to chtělo jenom jako prostě, aby jsme to proběhli? Pick up every little thing you find, and your pack will soon outweigh you. Well, I know it, yet I cannot seem to resist. Ah, yes. That sounds familiar. My curative magics are at your disposal. Wait right there.
Tak, zkusil jsem je všechny díry a prostě... Come to test your wits. Yet, how will your eyes advise you? Venture through yonder door and retrieve that which is of greatest value. So, this is your choice? The greatest worth your eyes descried? Indeed, this is what I sought. Your eyes. Ty vole. Říká, že to je to, co ona scháněla. No greater worth can there be than that found in simplicity. As promised, I shall bestow upon you a prize. Collect it from yon chest and take this file too. Its purpose I shan't divulge. How you use it is up to you. Že nám nechává tu ampulku, která nám umožňuje někoho spolknout a tím ho jako přepravit někam. A je na nás, kdy to využijeme, v jaký moment. A odemyká nám to trudno. Outstanding. Wakestone, no. Jsem teda čekal něco lepšího, ale dobře. Come to test your wits. Tak. Hádanka bláznovství. Love is as twin to madness, they say. Říká se, že láska je dvojčí od bláznovství. Že jsou spolu svázaný, jako je noc svázaná se dnem. On máme jí přinést toho nejvíc, jakoby našeho nejdražšího. Come to test your wits. Love is as so bring forth your most beloved to me, that I might gauge the depth of your insanity. Is this your most beloved you bring before me? Well, well. Very good. Not half bad. Yet only one you bring? I'd thought you capable of more. A promise made, a promise kept. Myslím, že jí přineseme víc. I shall open for you a chest. 'Tis not what I expected.
come to test your wits? Tak, hádanka chytrosti. The parent knows the child, yet the reverse is far from true. The child knows not the parent. Such is the parent's due. Že rodič zná svý dítě, ale obráceně to nefunguje. Dítě nezná jakoby svýho rodiče. To je jakoby úděl rodičů. I am a lost child, for kinship do I yearn. Že ona je ztracené dítě. A schání jakoby svůj původ. So bring to me my parent, that I might better learn. Že jí máme přinést jejího rodiče? Ať se jakoby toho víc dozví? What? I have been waiting for you, Arisen. Jako mám jí tu dát třeba jakoby kusy? Ukaž. No tohle to jsem si říkal. Ale ona určitě bude mít ještě něco společného s Meduzou, ne? Ale určitě v ní vidím Gryfa a vidím v ní Chiméru. A člověka.
Ale tyhle, to nevím, tohle to asi ono nebude, jako. Tyhle, tohle to nevím teda. Come to test your wits. The parent knows I am a lost child, so bring to me my parent. Máme jí přinést jejího rodiče, jo. Jak tohle to myslí? Oni tam... Počkej, zkusíme to ještě v noci? Jestli se něco změní? I appreciate you carrying our heavy items, but do let me know if you need a hand. Počkej, počet tohle jeskyní? Jo, počkej, to jsou ty průchody. Máme jí donést jejího rodiče, nebo její rodiče. Jak tohle to myslí, kurva? To teda nevím, sakra. Co by to mohlo být? Dívat se nebudu na net, ale prostě... Co by to sakra mohlo být? I thought myself prepared, but that doesn't stop my heart from leaping into my throat. We'll make them pay for disturbing our moment of respite. Have my protection. I'll combine my magic with yours. You might cast the spell more quickly. Pray, light your lantern, Master. Our foes are like to use the dark against us. Zkusíme ty další. Come to test your wits. Life is an enigma, a lender. Conviction je přesvědčení, ne, myslím. Yet lighter pack makes fleet of foot and challenge nimbly met. Tohle nevím, jak přeložit. So grant to me what you most prize, and thence elude your ponderous demise. Máme dělat to, na čem nám nejvíc záleží.
moc oživit prostě živýho, mrtvýho na živý? Asi o co jiného bych jí dal? So, this is your prized possession? A most revealing choice. Do you consent to give it to me, knowing that it may never be returned? A jestli to dáme, když nám to nikdy nevrátí? Well, well. Very good. That's the spirit. Such generosity deserves a reward, methinks. Why don't you take a peek in yon chest? Ty hádánky nejsou asi tak složitý, tak to s těma rodičema musí být něco? Come to test your wits. Riddle of rumination, to ani nevím, co je. Ever the first we keep fond in our breast, and ever the first that eclipses the rest. Ty vole, tomu ani já moc nerozumím. You know of the Seeker's tokens, I trust. Those keepsakes of a fondly remembered journey. Yet where was it that you found your first? Retrace your steps if you can. You might make a new discovery. Kde jsme našli první token? 7 days, shall we say, ere you return? May your journey be a pleasant one. Co? Come to test your wits. Seeker's tokens, yet where was it that 6 days remain? Time's sands may seem abundant, but take care they do not trickle through your fingers. You may hear my riddles as oft as you please. The puzzle... Kde jsme našli první token? To nevím, přece kvůli tomu nepůjdu projíždět stream. To ne, to... No tady, někde tady ne. A to ona chce, jako aby jsme tam šli zpátky? To mi neříkej, vole. Come to test your wits. Seeker's tokens are treasures indeed, keepsakes of a fondly remembered journey. Yet where was it that you found your first? Retrace your steps if you can.
you might make a new discovery. 6 days remain. You may hear my riddles as oft as you... Ty vole, zvláštní. To je trošku nuda, přece nepoložím zpátky na začátek, vole. No, jak myslela to Bring Me My Parents, vole, to taky teda moc nevím. Každopádně tady tím stěnem jsme to ještě neobjevovali, ne? Jako drak, ty vole. I would have preferred not to have to fight so soon, but at least I know I am up to the challenge. We must not let down. Materials, eh? I shan't deny. They have their uses. Now here's a surprise. A tohle vede kam? Tady podpět, vole, to je docela dobrý, no? I'll collect that. You needn't trouble yourself. I shan't allow any further harm to come to you. Jen dejte.
done no better. Such beasts quail before holy light. Then we know what must needs be done. These beasts are only truly defeated when their skulls are smashed beyond repair. Kurva, kde jsme vůbec, vole, teď? Misty. Jo, tady je nějaká prostě mlha, vole, jasný. Tak budeme sledovat tuhletu cestu, ne? Dead quail before curative magics. It seems a contradiction, but it might be worth a try. Right you are. No, tyba, tady něco najít teda. Tak. Warrior vymaxovaný, let's go. No, máme vymaxovanýho sorcerera. A chest. I'll examine its contents, shall I? I'd wager there's aught to be found here. We ought to take a closer look. No, tady ale tyjo, je to hustý, no. Čiže jsme sem teda přišli, jo? Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favor. We must not let down our guard. I'm glad to see you in such fine fettle, Arisen. You're even more impressive than when I last clapped eyes on you. I had every faith our paths would cross again, Arisen. To zase jen pro Warriora, to je škoda. As a matter of fact, have you always pursued your current To vocation? nevypadá moc friendly tamhle to před náma, co?
Well, there was a time I served our master as a mage. I can scarce believe how far I've come since then. I shan't let them harm you. Pinocchio, focus your attacks. Strike fast and true, and our quarry shall fall. Understood. This battle is ours. Ten dostává docela čočky, ale... I'll combine my magic with yours, that you might cast the spell more. So close a call offers no solace in victory. We ought to consider this a lesson. This is what befalls one who lets down their guard. Hej. Tady nevím úplně v noci chodit, kurva to. To není úplně dobrý nápad. My jist tak dáme jeden. Tady fakt vidíme hovno v noci. Jako možná, že ve dne to bude jak vidět hovno, a bude to vidět rozhodně víc. Co asi nemáme, co? Jenom schnili. Už máme vymaxovanou tu kásu, takže můžeme jít přes den. No co se to dělá vždycky rychleji. I trust we've all inspected our equipment. Come, we've much to be getting on with. Ready to forge on? Jo, takhle ono je to. I can't imagine we're in need of a campsite. Úplně to samý. Let us return once we've grown tired from our labors. With a ferry stone in hand, we can travel wheresoever we please. It is not an item to be squandered. You are in need of healing. Allow me. Wait a Jo, moment. přistane ten vole kamen.
To charge ahead may be to rush headlong into danger. Let us take care to move as one. Ty krávo, to jsou ruiny tohle, vole. Tak tam ta oblast byla hezký s tou Sphinxou. Tohle je takový zase, vole, prolizání hovnem. Ale jako je vidět trošku víc než v noci, to jo. No jak se máme dostat tamhle teda? Nesmíme ztrácet hlavu, musíme být trpěliví. Dneska jsme udělali progres jako kráva, takže i můžeme být trpěliví. Hang in there, Master. I'm coming to assist. Aught fell from the beast as it breathed its last. Vole. We'd be well advised to check the lay of the land. Perhaps we ought to find another route. Yeah, I would have preferred not to have come up so soon, but at least I know I'm up to the challenge. We must not let down our men. No one can defend themselves when grappled like this. That was incredible. Never have I encountered such a strategy. It is not what I expected. I never would have expected to find a cave in a place like this. 'Tis an exciting discovery, but we ought not to lose our heads. Co to je? Slyšel jste?
Ty krávo, to je úplně obrovské, tady obrovské. Splendid. You have my protection. Dejte jim. Quickly, quickly. How might I be of aid? It is hard to find my footing in this darkness. I knew that I could count upon your strength, Arisen. Otvoříš tady, vole. That was well fought. There's no one standing who might say otherwise. We mustn't allow ourselves to become complacent. Take each trial as it comes. Ne, počkej. Tu jsme přišli. Oof. My pack's grown rather heavy. Hold fast, Arisen. I will be with you in but a moment. But a moment. There's a ladder here. Ah, excellent find. Are you in need of healing, Arisen? If battle cannot be avoided, 'tis fight or die. I'm well aware of the particulars.
I knew you would prevail, Master. We can ill afford to grow over conflict. Our foe is not yet routed. That was certainly worthwhile. A flawless execution. Ale taky jako obrovský. Where's that scoundrel hiding? Unless there's coin in it, I'm not interested. I shan't allow any further harm to come to you. Our foes are like to use the dark against us. Allow me. I would gladly be of aid, Arisen. Mě strašně zajímá, jako kam nás tohle dovede, ty vole. Tohle vedeme do pekla. Už jsme tak hluboko. Yes, master. I shall hasten to your aid. Musíme být tak ty vole kilometr pod zemí už. Jo, hovno. Ven nás to dovede. No neblbni. Ukáž. Jo, tak jsme to prošli. Tak nice. A hele. Kdo se nám to tamhle plíží? Tak jdeme. Dáváme. I see it now.
bylo, no. Jdeme.
docela dobře. Máme co ještě na heal? Jo, moc ne. To je chyba, že nemáme ty healy. Jako tady ještě nějaký máme, no ale... Ty vole. To asi nedáme tentokrát, já to nemám healy, do píče. Budeme potřebovat healy nějaký přátelé na něj. Bohužel. A nebo mu ten Vextun, protože ten mi dá vlastně plný život, že jo? Ten mi dá plný HPčka. Jo? Unstoppable when it is wrong. We must do all we can to prevent it from losing its temper. How are we meant to attack it without hindering it?
Tak healujem. No tak. It seems we have enraged our foe. Now, while the heart is exposed. Tak, fyzičku. Já už jsem zase těžký? Ne, nejsem. Tak co je, vole, tak jedem. Přeušil, zmrt. Pak a teď budou ty velký. This foe is beyond our strength. I reckon it is swift retreat. You are in need of healing. Allow me. Wait a minute. Tak a po něm, pojďme. Posledního bar máme, přátelé. Not far to go now. Keep your focus. Co nám dolů, vole? Ty vole, ještě jednou ne? Pojďte do něj. You'll only exhaust yourself if you keep on like that. Je čest jenom 5 z něj. Většinou dostáváme 15. Pray, light your lantern, master. Nás vojebali. This seems a decent spot for a camp. It's a dangerous thing traveling out to dark. Mayhap we could pass the night here.
odpočinek, všichni jsou rozštípaný. Aught fell from the beast as it breathed its last. Ty máme sami stěný, do prdele. Přitom jsme sundali draka, teď všechno. Co naděláš? Dlouhý fight, ty vole. Tak. Ještě nevíme, co je tady. Ale vypadá to, že hovno. Tak tam si náš zrychlovač. At once, master. Bychom se možná mohli zlepšit tu zbraň, když děláme takovýhle průzkum, co? Now, what might that be? We ought to take a closer look. We are none of us alike in vocation. Our respective abilities are unique as well. Let us utilize our individual strengths wherever possible. You have my protection. Avoid flame at any cost, Arisen. You have been doused in oil. I'll combine my magic with yours, that you might cast the spell more quickly. Prepare yourself! Well fought, Arisen. That was hard won. What fails to destroy us only enhances our chances against future adversaries. Dobrá. A kam to vede? I'll gather this. It might be of use. Jak co tady máme? Tread carefully. There is no telling what might lurk within. I would advise caution. There may well be traps about. Might we remove this hindrance somehow? If a ranged attack is needed, you can count upon my aid. Might I be of assistance? Understood. I shall proceed ahead.
Keep your ears pricked. Our foes might betray themselves with the slightest sound. Naught can threaten us if we watch each other's backs. A cave. Shall we proceed into the depths? Narrow passages may await us. Be on your guard. Understood. We would do well to keep our distance. Surely naught good can come of that. Indeed. One never... Fire is not its weakness, but its strength. These fiends are only truly defeated when their skulls are smashed beyond repair. Či tam to ještě jako někam jde? Nejde. Be on your guard. There are innumerable corners where the enemy might conceal themselves. Keep your eyes peeled. Jo, takže musíme jít zpátky sem a nespadnout do ty díry. Hold fast, Arisen! I will be with you in but a moment. Dobře. Dobře. Já už jsem zase heavy, no. Kurva. Tak to je vše. Tak to byla chapší. For a campsite at present. 'Tis enough to make camp only when the need arises. Avoid flame at any cost, Arisen. You have been doused in oil. Not bad. I can do no less in service to the Arisen. I concur. Ale no tak, přeju si jen útok do piče, jak i nikdy.
Let me get that. There, Master! Saurians! Ice is our ally against such fiends. Dobrá. Lifetaker, nějaký meč, OK. You're like to grow overburdened if you keep picking up every little trinket you find. What's up there? I can't make much out from here, but I've a feeling 'twill be worth the climb. One of my abilities could bridge this gap. Might I be of assistance? We should be able to move this boulder with our combined might. Shall we set it rolling? Efficiency at its best. Let us try for the same result with our next attack. Materials, eh? I shan't deny. They have their uses. A well-organized pack is my speciality. I'll see... It is rather high. It might be beyond our reach. Tak. One of my abilities could bridge this gap. Yes, Master. I shall hasten to your aid. Dohealovat? This looks like trouble. You! You're bloody terrified of me, aren't you? So... I shan't allow any further harm to come to you. Aha. Okay. Mám zatím nejdem, na to sedem. We'll see how brave ye are when I catch you. Right, spare me. Dare I say it? That was superb, Arisen.
Tak bude taky na čase asi vyměnit pouny, co? I've just recalled. I found a treasure chest near here during my travels beyond the rift. May I show you to its location? Další. Já nejsem ready na draka do piče. Jako zkusíme ho, ale ty si potřebujeme vyložit pěkně, jo. Já nemám čím to healovat. A nechci na to spotřebovat všechny wakestovy. No, tomu se vyhneme, teď jsme se tím bojovali. Až budeme vyložený a připravený hezky s jílama, tak bych do toho šel, a dneska už jsme ty vole sundali tak 3, ne? Nebo kolik? Navíc, jestli z něj padne zase jenom 5 těch krystalů, tak se to ani tolik už neplatí. Just recalled. I found a treasure chest near here during my travels beyond the rift. May I show you to its location? Freshly rested as we are, this battle ought to be in our favor. We must not let down our guard. Ne. Omlouvám se. Well met, sir. Just about had it. For bread and board, you'll find none better. No, výborně. Glad to be of service, sir. Takže, hele. To je dobrý, že je takhle hned u té vesnice, protože to ani pak můžeme hned vyběhnout. Tak.
I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side. Tak, děkujeme. 'Tis a pity we must part after sharing such a... You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Knowing when to use curatives is my specialty. Forgive me. I was a Tak. Výborně. A jsme zase na chvilku sami, Noro. Tak, ale... Well met, sir. Can I interest you in a room, sir? We must rest, though the sun is still up. Now we've the vim to tackle the day ahead. Já bych vzal zase učišníka do party. Ale tady nemají gildu. To nevadí. To nevadí. Tady zajdu na Sigurdem, jestli nemůžu to kladivo vylepšit u něj. As a matter of fact, I did not take to being a mage straight away. Aye. Aye. For so long as we are united in our resolve to slay the dragon... Sets my thoughts down dark paths, this place. Welcome to browse my wares. Can I interest you in a room, sir?
Tak. Do stop by again. To by šlo. It's been a hard day. Well met, sir. How might I be of service? Well met, sir. How might I be of service? Tady stone si vemem. Do come again. One never can have too many of these. All heal elixir. Always the same. They are. Look at you. How do you fare? My bed, please. Hardly been able to catch any. You're no fisher. I suppose we might as well gather what we can. Buy a little something, won't you? Many thanks, sir. No purchases to be made today, I see. I just hope the shopkeep understands. I pray my efforts aid your cause. Twill be an honor to serve by your side. I enjoy tackling fierce foes and prefer combat's thrills to gathering items. I am confident and may— Please dispense with the formalities. They— There is a rumor whispered among pawns that I have oft pondered. The gist of it is, when pawns travel beyond the rift, we can contract a peculiar illness that imperils the lives of those around us. At first, we are only restless and excitable, but in time we become so unruly that even the Arisen holds no sway over us. How terrible. We shall have to be alert for signs of the sickness among our number. Kde? What is that, a tower? Nay, a statue. We ought to take a closer look. Kam šel ten drak, kurva? Come on then. I would have preferred not to have to fight so soon, but at least I know I am up to the challenge. Try not to get hit, lest all that vim go to waste. I grant you fire's blade. Use it well.
That was well fought. There's no one standing who might say otherwise. Overconfidence is an enemy in and of itself. No nic, hele. Tady to jít teda pěšky nemusíme. Já se můžu portnout do Vernworthu. Ať stihneme v těch dnech, jak ona říkala, navštívit... To místo, kde jsme mohli najít první ten stone. Let us instead strive to better ourselves with every battle. No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. Mám ti přihlásit. Tak ještě jednou. Počkej, mi ho to vypotřebovalo? That went as well as we might have hoped. Let us cast our eyes about and analyze the situation. Tak. Jsme doma. Jsme doma. There's a ladder here. We ought to put it to good use. Have you come to be curious? While it is admirable to devote, particularly if you are eligible for a special vocation. Tak. No a u té nory nevím, já bych asi jí dal zase na chvíli mage, protože mi nepřijde jakoby, až tady na ten poslední. Na tenhle ten augural flare, tak to si myslím, že je hodně dobrý, hodně silný, to dává fakt damage jako prase. Ale mimo to, prostě nevím, no. Asi bych místo toho vzal nějakého prostě lučišníka pořádného, jo. Sonika necháme, zloděje, a vezmeme ještě lučišníka místo mage.
Okay, nejdřív ještě vyberu nějakou dobrou stavku. I've heard some interesting tidings about To pořádně sledíme, to uděláme dobře pořádně, protože mě tam ten ranger prostě chybí v té jednotce. Dva mageové, ty tam mít to ranger. Chci ho tam mít. These are troubled times, but rest assured, our doors shall... My tady po ní nemáme žádnou jako extra dobrou, no. Remain open and our beds soft. You know where to find me. Peruse at your leisure. What should I get up to today? Song it does. I've been Fancy a look at my wares? This really is fine craftsmanship. Come take a look. You'll be glad. Kurva, kde bychom pro ní vzali nějakou dobrou hůlku? You did. Do come again. Welcome to Pure, and quality is what you need if you want to. Neměl tu to nějakou helmu? Survive. Hope to see you again. Dobrý. No nic, takže to musím dělat, takže jí teda vemu tu, co máme. Nedá se nic dělat. These are troubled times, but rest assured, our door... shall remain open and our beds soft. Tak a darské asi nemáme, co?
Dark skill nemáme. To nevadí. Dobrý, máme u sebe jenom to nutný. I když vlastně... To tady můžeme dát taky pryč. Nevím, proč mám u sebe tolik ryb. Much obliged. Well met, sir. Well met, son. How might I be of service? Welcome to Pure and quality is what you need if you want to survive. Many thanks. To ještě nejsou, poběžte. You wish me to return? At once, master. Welcome to Pure and quality is what you need if you want to survive. So before you check the price, just remember, mine's... No prdele. To totiž ještě máme, oily slime máme a poison pinion taky máme. Die early deaths. Hope to see you again. Look, master, a treasure chest. We shall have to find a way to... Ale no to je pak zná, když se to vylepší pořádně, no. These are troubled times, but rest assured. Tak, počkej. Oily slime. Our doors shall remain open, and you know where to find. Oh, what does this say? Shall we take a closer look? How might I be of service? Tak pojď, Nora, pojď. This place is lovely. I might stay a while. Need anything? I hope the weather holds. Fancy a look at my wares? Times are hard. I'm barely scraping by. Welcome to Pure and quality is what you need if you want to survive. So before you check the price, just remember, many thanks. I appreciate the business. Čekaj, já to musím dát noře? Ty vole, co to zase je za tvorby tohle? Jo, počkej, no to ukazuje 23, takže ono to i bere to, co máme už v inventáři, jo, nechci říct. Asi jo, protože já mám u sebe jeden, teďkon fyzicky. Jo, takže ono to i rovnou veme z inventáře.
Tak to je dobrý. Tak to je dobrý vědět. Welcome to pure and quality is what you need if you want to survive. So before you check the price, just remember. Many thanks. I appreciate the bit. Tak, taky děkujeme. Gather round. Treat your ears to a tale. By a master storyteller. And should my story enter... You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. I should only hope I served to... Tak, jdeme si pro učešníka. No, že musíme ještě upravit ty skilly. Aňa má hustý luk. I'll carefully conserve my strength and endeavor to survive every battle by way of... It will be an honor to serve by your side. Tak, to by bylo. Teďkon potřebujeme najít. Ten správný odskaz. Jo, ještě ty skrytý nory, sakra. Have you come to be curious? While 'tis admirable to devote, particularly if you are eligible for a special vocation, heretofore unseen opportunities of excitement. Tak.
Takže dáme si ten heal. Dáme si tu rychlost. Pak si dáme... Ať nám dá ledový zbraně. Protože než aby dávala jako damage, tak si myslím, že bude spíš lepší, když by nám bude dávat tohle. No nevím, do píče, nebo nám dám ten radši health. On se docela hodí, když máme tu bublinu, no. Tohle by se nám hodilo možná. Ať nám vyléčí ty stavy. To, že jsme otráveni, to, že jsme silenced, to, že jsme drenched. To by se mohlo hodit. Potential. Do come again. Welcome. Výborně. Mayhap this ladder is here for a reason. Ah, excellent find. Počkat, to je trošku špatně, že? Jsme šli tamhle, jestli se nepletu. Váhu máme v pohodě, ne? Jo, máme maso, healy, všechno. Jsme ready. An ox cart ought to make our journey easier. They can be most convenient, though they travel only during the day. Tak kam jdem, pane? Jo, tam potřebujeme. I'll need to see some coin before I let you on. Tam nás poslala ta Sphinxa. Then I shall remain by your side. That's quite enough. It's dark enough to warrant the use of your lantern, Master. An ogre comes! We have no means of exploiting our enemy's weakness. Well done. Seems we haven't reached our foe. Might we not use their rage to our advantage? Very well.
Ty. Byla šlupa. Thank goodness that's over with. Might there be aught over there? We ought to... I'm about ready for a break. Zkusíme to sem. Pak sem třeba. Zajímavý, že tady je jako prázdno. Dobrý, hele, takže my první vyrazíme sem se podívat. A uvidíme. Tady můžeme zkusit. Nemůžeme tu třeba s někým pokecat? Nějaký quest, co jsme přehlídli? But not at the expense of my duty. All this worry, you can't say I've any tide. Sometimes he was tall, and rather handsome, I must say, but there was a coldness to the way he looked at me, almost pitying-like. I tell you, whether we speak the same tongue or not, they shan't make any friends with that sort of demeanor. There's said to be an elven village someplace deep in the mountains, but I can't imagine they'd welcome visitors. Ty vole, tohle je přesně o tom přesně mluvím. Ta nám řekla docela užitečnou věc. Víte, co nám řekla? že potkala přes řeku elfskou vesnici, teda, že v lese, který je přes řeku, potkala jednou elfa. A že se říká, že je tu někde elfská vesnice v horách. No neblbni, tak to chci najít do piče. Oh, I can't complain. No tak díky, paní, ty vole, to je užitečný info. I fear I've naughty. Tak jdeme. I've a selection of wares that... Sure to please. Pleasure doing business with. Ty vole, já jsem nedal nože. No to je jedno. Takový ty vylepšení té postavy, no, takový ty perky, to se musí dávat vždycky znova. Ale teď už s tím nic neuděláme, no.
this way. We are none of us alike in vocation. It is a tad inconvenient that we can't share equipment. Let us utilize our individual strengths wherever possible. In another world, I learned that a forgotten riftstone lies nearby. Shall I escort you there, Master? Allow me to lead the way. I can take you to our destination by the optimum route. I'll pick this up then, shall I? It wouldn't do to abandon our hard-won spoils, after all. Pray, follow me. This is a very steep slope, Master. One can slide down it, but not climb back up. Ought I to proceed? We have arrived. No, abych to asi měl nejdřív vzít do té jeskyně, jak mám na to ty vole omezený ten čas. Takže pak budeme hledat tady. A common reward. Frustratingly so. We cannot expect gleaming treasures round every corner. We've got goblins! We have no means of exploiting our enemy's weakness. We'll never get anywhere if all we do is rest. Let us return once we've grown tired from our labors. I shall fly to your aid, Master. Too fast for you. Jo, ta učešnice řeší výborně rychle. Je ono. Guard all you want. It won't make a difference when I've grappled you, see? Tak tohle je podle mě místo, kde my jsme našli první ten korun.
Over so soon? Why, we seem to have come through unscathed. Overconfidence is an enemy in and of itself. Let us instead an obstacle blocks. Perhaps we might remove it by force. If a ranged attack is needed, you can count upon my aim. Might I be of assistance? Our foes are like to use the dark against us. Battle is best avoided here. Let my magics grant you an elemental boon. I suppose you'll be wanting my help. Oh, very well. It is vital you remain level-headed. I shall do as you say. Co to je, ty vole? Tady po nás ještě něco šlo? Ne, to je určitě zvenku, ne? Nebo nad náma spíš. I'll collect that. You needn't trouble yourself. Jo, to bude nad náma. Choppers, master! This foe will recoil from flame. Tohle jsme slyšeli. Feast your eyes on this. Take the power of ice and turn it against our foes. It seems we have enraged our foes. Why do we not use their rage to our advantage? Very well. Quickly, Arisen. You must regain your footing. There's a foe worthy of attention. Stamina, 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 stamina. Battle is to be avoided, I take it, Arisen. Much obliged. Stand firm. You must not let down your guard, even for a moment.
Gathering materials makes for dull work indeed. We have found a material. Methinks we could move this boulder if we work together. Gran, I want to learn magic, please. This again, child. You know full well your father has forbidden it. Ona, že se chce naučit magii a to paní, že to její táta zakázal. Plenty of things more deserving of your interest. Že si víc věcí zaslouží její prostě jakoby zájem. Why must you always take father's side? Proč vždycky musíš stavět na tátovou stranu? better than anyone. I'm just grateful I get to lead a quiet life. What am I to do with that girl? Would that I could allow her to do as she pleased. Why won't they let me I think. A co? Nebo se něco bude, to vypadalo dobře. Nějaký questík nebo něco? Asi ne. I fear I've no. Why won't they let me... A master has given us an order. Surely you do not intend to disobey. Come to think of it, some masters rearrange their party at the drop of a hat. One such arisen dismissed me after only half a day of service. Words worth hearing. Člověk říkal, že ho nějaký mistr popustil jenom po půl dne servisu. Mountain Secret? Tajemství hory? Tajemství hory. Mind the oozes. We have no means of exploiting our enemy's weakness. You must cleanse yourself of that oil, post haste. I grant your weapon a magical boon. You see, this is the product of your heedlessness. I am grateful to you, Arisen.
Kurva, 3 cesty, jo? It is overly narrow here, and ill-suited to combat. Let us proceed with caution. Eyes peeled, ears pricked. The Arisen has been drenched! Ice's sting is yours to wield. To je boží, jak tam může léčit ty stavy všechny. To je fakt dobrý. To se velmi hodí. Ty vole, tady je to teda jedno velký bludiště. Are we leaving already? Bother, I was just getting warmed up. Battle took more out of me than I would have liked. We ought to consider this a lesson. This is what befalls one who lets down their guard. Jo, to se takhle napojuje. Dobře. Now, what might that be? Let us ponder how best to proceed. Must finding these be so difficult? Our collection grows. I'll have to remember to tell my own master about this. This is rather thrilling. Rather thrilling? It is, it is. Oy. Would that such tranquility could last. I suppose 'tis so. Let my magics grant you an elemental boon. Was most effective.
Must we run everywhere? You are an impatient one, Arisen. Let us endeavor to keep up, though we are less fleet of foot. To mě líbí, že furt někam běháme s Odikovi. To je smůla. Je smůla, kamarády. Story. We're unlikely to find any warm hearths down here. With adequate skill and focus, no enemy is beyond defeat. I expect you feel rather inadequate then, should our enemy get the better of us. I shall be glad to assist you, Arisen. Over here! The Arisen has been taught. Quick, douse the flames! We achieved remarkable synchronicity. Indeed, was enough to make one pity our foe. Yes, Master. I shall hasten to your aid. To tak tady je to taky jako obrovský. Ty vole. I must confess, naught rattles me quite so much as the unexpected snuffing of my lantern light. Tak ještě zajdeme sem takhle. Ne. Jak tam všichni přistáli. Battle is best avoided here. No, my se odsaď teď asi jako nedostaneme. Teď už jsem byl venku. Let me get that. It shall be done.
I am here to aid you. Hej, tak ale... Pray, light your lantern, master. I grant your weapon a magical boon. These fiends are only truly defeated when their skulls are smashed beyond repair. Jak to, že máme s sebou jenom noru? Halo. I've a modest talent for spotting materials that can be used to enhance your equipment. I can even mark them on your map. If we share our strengths, we can begin... To zase nejde u té vody, no. Oni někdy ty pounové mají problém. A můžu se takhle ztratit někde, no. Já jsem to neviděl žádný upozornění, třeba, že by nám umírali nebo něco, no. Stane se. Be ready. Our foes are armed. We have no means of exploiting our enemy's weakness. We'll take the power of ice and turn it against our foes. This one's shaking. I happen to understand Elvish, Master. I expect you. Are you fit to travel? Then let's not... I'll carefully conserve my strength and endeavor to survive every battle by way of sound strategy and defensive tactics. I'll use this chance to commit myself. Já jsem potřeboval toho lučišníka, sakra. Teda toho týfa.
No to nevadí. This seems a decent spot for a campsite. I'm in no need of a rest as yet, Master. I should be glad to assist you, Arisen. Have you some business with me? Materials, eh? I shan't deny. They have their uses. Pawns are they're said to travel twixt the... I'd not mind a gym. Must hold out. My legs Someone comes to relieve me. All's well, I trust. Not sure I can handle this. Well met. Fancy a gander? I find goods for sale. Much obliged. Not buying? That's just as well. Got any tales? If you've a commission... Mayhap I'll buy myself a new sword next play. I'll collect that. You needn't trouble yourself. No, tak tam asi nevlezem. No nic, ale já bych řekl, že jsem to tady prošel, tam kam ona nás poslala. Všechno. Kde jsme byli na začátku. Takže tu značku můžeme dát pryč. Tady musíme jít, aby jsme zjistili, co je zde. Že tady by mohla být italská vesnice, jak nám říkala ta ženská v Melvu. Na to jsem zvědav.
zase moc neděláme, co? Já s tím se fakt nedá trefit. Mít pryč od té vody, tenhle nějaký hustej. Oni to je říkali ty pouni, že má něco, že je jakoby jeden naše síly nebo něco takového. A on zmizel, protože jeden. Počkej, to bych si dal znovu klidně. Myslíte, že jste to uložilo? Zase jsme jenom dva znovu, jo. My curative magics are at your disposal. To je jebnutý. No i zdáme si port, teď nemusíme cestovat jak čuráci. Portneme se tentokrát do batálu. Bak batálu. That went as well as we might have hoped. Let us cast our eyes about and analyze the situation. Tak. Tak to potřebujeme za spawny. Let's not be hasty now. I'll gut you and feed you your entrails.
utterly infuriating. I fear I've... This might be worth a read. Should your pack grow over full, have no fear. I'll lighten your load. Ah, good. I see the Arisen's found. I happen to understand Elvish, Master. I expect if ever you've need of an ear to listen. A troubling rumor has reached my ears, and methinks I ought to share it. 'Tis said there is an illness pawns can contract beyond the rift that inflicts unspeakable harm on those around them. As it progresses, the pawn gradually loses all self-control. And in time... Well met, sir. How's the day treating you then? Do come again? Would happen to shake things up. I'm in no hurry to leave. Happiness is all I ask of life. There, Master! Knackers! We have no means of exploiting our enemy's weakness. Let my magics grant you an elemental boon. I shan't allow any further harm to you. Nicely done. Plenty more where that came from. Splendid. Success. Our foe hasn't even noticed what's been pilfered. You've pushed your luck too far. Now you... That's it! Meat! No sense letting the enemy gain the upper hand. The early griffin gets the worm, as they say. Looking for aught in particular? All's going dark. Goodness! There's naught I could have done. Heavens, no! Materials, eh? I shan't deny. They have their uses. Tak máme sebou, ne? Jo. A my jsme ještě dostali nějakou... The so-called Forbidden Magic Research Lab appears to have been constructed rather recently. That does seem to be the case. What's more, only a select few are granted entry. 'Tis all very secretive. I wonder what the citizenry make of it.
Jak to vzal to dneska? We've naught to gain by fighting here. Best we push on. Since times of remember, draconic blood flows through the veins of lesser drakes as well. Bring me what you... Tak, kladívko na max, přátelé. Můžeme i kalhoty. Reap, and I shall harness it to your benefit. Then I bid ye farewell. Not buying? That's just as well. Better to be selective than wasteful. Gold is a resource best spent judiciously. That reminds me. Ours is a party of women, by and large. And I've no objections. Hold fast, Arisen! I will be with you in but a moment. Něco přistálo, to bylo tam ale za tou horou asi, co? Můžeme si dát refresh. Ty svině. That strategy never would have occurred to me. Let us! I grant your weapon a magical boon. Já myslím, dali ten kempinky, takže ho teď nemáme. Sakra. Ale to vlastně nevadí, protože my chceme jít zkusit najít tu elfskou vesnici, jestli bude někde tady. To budeme udělat zítra. Máme 4 hoďky ráno. Už to půjdu zabalit. No a my to můžeme zkrátit vlastně tudy. Můžeme projít tudy. Když do Harve se vlastně můžu portnout, co?
Tak, pojďme rovnou. Ať tam zítra začneme. Co to je tady vůbec za ikonu? To je ikona toho kamenu, ne toho, že se tam dá portovat. Leaving so soon? But we've scarcely begun exploring. 'Tis not for you to question the Arisen's judgment. Přesně. Well met, sir. Can I interest you in a room, sir? Ještě nejdřív si můžeme asi... You shan't hear me complain about an early repose. I return safe and sound, and I dare say, wiser for my travels. Good morrow, everyone. Off we go then. Ready to forge on? Tak jo, přátelé. Tady to dneska půjdeme zabalit. Dobrý program jsme dneska udělali, musím říct. Spoustu, už si to ani nepamatuju všechno. Máme kladivo na max, zbroj máme už docela luxusně vylepšenou. Prohlídli jsme spoustu nových míst, udělali jsme průzkum, nalevili jsme, vymaxovali jsme Warriora. Bylo to dobré, byla to krása, přátelé. Jako vždycky, vám moc děkuji, že jste se dívali, za váš čas, že jste tu byli s náma ve sklípku. Jestli jste to ještě neudělali, můžete nahodit like nebo suba, nebo video někde sdílet, tím mi uděláte velkou radost. Každopádně se opatrujte, dobrou noc, nebo dobré ráno, podle toho, kdy na to budete dívat. A já se na vás budu těšit u dalšího streamu. Do té doby, peace.